Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak hezký večer, vážení posluchači. Já si trochu uberu hlasitost, protože jsem nějaký silný a mám jiný sluchátka. Výborně. Já vás vítám opět. Nečekal jsem, že budu dnes, ale stalo se tak. Takže dnes v pátek, kdy je 24. opět s panem VK na svobodném vysíleči. Vítku, já si myslím, že pokud jste všichni ready, takže vám můžu přidat vysílání a můžeme rovnou jet. Ano, ahoj silný Pavle, zdravím samozřejmě všechny posluchače a čtenáře Aeronetu. Dobře, super. Sice já také zdravím všechny u přijímačů a poslechových zařízení, také pěkný večer přeju. Tak fajn, takže můžete jet, pánové. Tak fajn, takže dnes se podíváme do Spojených států amerických, podíváme se do Ruska, podíváme se i na Korejský poloostrov anebo na Kubu. Takže dnes si skutečně zacestujeme, začneme ale s havou zprávou z České republiky. Takže Andrej Babiš učinil ČSSD nabídku, kdy socanům, kteří podepsali rukou Jiřího Havlíčka, exministra průmyslu a obchodu podle samotného Andreje Babiše, loupež za bílého dne, jak se Andrej Babiš sám vyjádřil, ohledně těžby lithia v Krušných horách australskými těžaři European Metals Holdings, tak učinil jim Andrej Babiš nabídku přenechání ministerstva vnitra a dalších 4 ministerstv. Hovoří se o konkrétně ministerstvu zahraničních věcí, obrany, práce a školství. ČSSD tak pravděpodobně bude ovládat klíčový resort, pod který spadá policie, speciální zásahové útvary, jednotky a tak dále. A hrozí, že se do postu ministryně školství vrátí Kateřina Valachová, které se ještě potom vrátíme, pokud zbyde čas. Ale jak tuto situaci VK vnímáš, naplival Andrej Babiš svým voličům do ksichtu, když s touto podepsanou partají zkrachovalých zoufalců někde kolem 7% opět hodlá vstoupit do koalice. Jaké jsou aktuální vyhlídky takového utvoření koalice pro hnutí ANO a následních, řekněme, věcí, které se budou odehrávat?
Tak především se znovu potvrzuje to, co jsem říkal už několikrát, že Andrej Babiš není politik, on je státní manažer a on dělá realpolitik na německý způsob. To znamená takovou politiku, která se mu zrovna hodí, která je výhodná, která je nějakým způsobem výnosová, která nese nějaké výsledky a kterou je třeba zrovna udělat a která je, řekněme, tím nejlepším řešením nebo nejlepší variantou v daném okamžiku a v dané chvíli. Andrej Babiš chce vládnout sám. Je naprosto zřejmé a zjevné z jeho výroků a z jeho chování a jednání, že on stojí o jednobarevnou vládu, i přesto, že nevyhrál volby se ziskem více jak 50% hlasů, ale přesto chce vládnout sám. Je mu jedno, že to bude vláda menšinová. On si chce vytvořit takovou jakoby ad hoc parlamentní většinu pro schvalování jednotlivých zákonů, pro které bude hledat podporu tak, jak ho to zrovna napadne. To znamená, on bude jedny zákony schvalovat z levicí, z komunisty, z ČSSD, druhé zákony bude schvalovat z pravicí, z ODS, TOP 09, STANem a tak dále a tak dále. A když na to přijde, tak třetí zákony bude schvalovat třeba z Marťany, to je úplně jedno, jemu na tom nezáleží. Je mu to úplně fuk. Nebezpečí, které tohleto ovšem skýtá především pro občany České republiky, tak je nasunování těch procesů, kterým my říkáme globalizační přebírání veškeré moci. To znamená, vy se můžete podívat, nebo když se díváte zejména do západních zemí z České republiky, tak vidíte, jakým způsobem dochází k onomu pomalému, ale přesto velice jistému přesunu politické moci od zavedených tradičních politických stran směrem k hnutím, různým iniciativám, které nejsou definovány jako politické strany, ale jako hnutí a různé zájmové skupiny, které následně se nasunují do politiky. A vidíme to v mnoha zemích, vidíme, že lidé mají tendenci nevolit staré tradiční politické strany, ale naopak preferovat takzvané nové tváře. Jenže problém je v tom, že nové tváře přicházejí z přesně definovaných oblastí a skupin globalizace. To znamená, nové tváře v uvozovkách, ne věkem, zdůrazňuju, není to, že i když také můžeme říct, že věkem, k tomu se nedostaneme, ale tohleto, to nové spočívá v tom, že se nerekrutují z politických kruhů nebo z politických stran tyto nové tváře, ale rekrutují se zaprvé z oblasti biznesu, z oblasti bankovnictví, a z oblasti neziskového sektoru, nebo řekněme zdrojů napojených na neziskový sektor, jsou tři oblasti, ze kterých se rekrutují nové tváře. A pokud chceme nějaké příklady, tak vidíme francouzského prezidenta Emmanuela Macrona, který vzešel z bankovního sektoru, bývalý bankéř Rothschildovy banky. Druhý příklad, Sebastian Kurz, Rakousko, opět vyšel z banky, je kandidátem bankovního sektoru švýcarské Credit Suisse, pro kterou pracoval. Dalším příkladem bankovního, nebo spíš řekněme nebankovního, ale stejně finančního sektoru je slovenský prezident Andrej Kiska. Opět vyšel z finančního sektoru, je kandidátem onoho finančního křídla. Druhým modelem, řekněme takzvaných biznismenů nebo oligarchů, je Donald Trump. Ten naopak je podnikatelem, je biznismenem, je realitním magnátem a zastupuje to tuto takzvanou druhou skupinu, to znamená realitních magnátů, obchodníků velmi bohatých, můžeme říct oligarchů. Do stejné skupiny patří například Petro Porošenko nebo v Itálii Silvio Berlusconi. Zkrátka, tyhle ty procesy se kopírují, nasunují se do jednotlivých zemí a pod různými hlavičkami
pod různými hnutími, různými politickými nebo rádoby politickými přikrývkami, abych tak řekl, se snaží politicky ovlivňovat volby a většinou se jim to daří a vyhrávají volby a vyhrávají plebiscity a dostávají se do vysokých státních pozic, do čel jednotlivých vlád, do pozic prezidentů a tak dále. A v případě Andreje Babiše my vidíme, že on se dostal k moci do značné míry objektivním procesem, protože i v České republice už okolo roku 2011, když vzniklo hnutí ANO, tak tam už bylo jasné, že globalizace v Evropě pokračuje do takové míry, že staré tradiční strany přestávají plnit svoji úlohu, jsou prolezlé korupcí, viz pád a de facto úplná likvidace kdysi vládnoucí ODS, která se naprosto zhroutila po sérii korupčních skandálů. Takže i v České republice lidé najednou se rozhodli, že budou volit takzvaně globalizovaní. To znamená, budou volit někoho, kdo v novém globalizovaném světě představuje onu novou cestu, mohli bychom říct to novou cestu takzvané čtvrté průmyslové revoluce, i když je to hodně nadnesené, protože tito globalisté, nebo řekněme, oni dělají nějakou politiku, o které si myslí, že je globalistická, nebo benefitují zejména třeba zrovna Andrej Babiš, jeho Agrofert, tak benefitují z globalizačních výdobytků v uvozovkách, jako jsou různé dotace z evropských fondů, podpora zemědělského podnikání, různé dotace na etanol a řepky, olejky a tak dále a tak dále. Takže oni z tohoto benefitují, mají z toho zisk, mají z toho profit, ale to hlavní, co to sebou nese, tak je přechod od společnosti, která je definovaná parlamentně, ke společnosti, která je definována ulicí. Doslova, ulicí. A protože se jedná o objektivní proces, tak paradoxně zasahuje nejenom mainstream, ale tento proces zasahuje i alternativní schémata řízení. To znamená, ačkoliv to zní paradoxně, tak třeba strany, které prosazují například referenda a přímé politické ovlivňování moci, jsou ve skutečnosti stranami globalistickými, jakkoliv to zní absurdně a neuvěřitelně. Nicméně, každý subjekt, politický subjekt, který prohlašuje, že chce přenést rozhodování o společnosti z parlamentu na ulici, to znamená z parlamentu do referend, tak prosazuje globalistický systém čtvrté průmyslové revoluce. Ani o tom neví. Z tohoto důvodu se tomu říká objektivní proces. Vy nevíte, z jakého důvodu to je, jenom víte, že je třeba to udělat. To znamená, je třeba něco udělat s korupcí politických stran. A tak vás nenapadne nic jiného, než začít volat po referendu a po hlasování z ulice. Ale už třeba nikoho nenapadne, že přesně tohleto je účelem globalizace. Zdiskreditovat politické strany, aby lidé začali volat po ulici. Aby začali sami dobrovolně volat po referendech. Protože jsem to říkal už několikrát. Jsou věci, které v poslanecké sněmovně nebo v kongresu americkém nebo kdekoliv jinde nikdy neprojdou, protože z politických důvodů jsou ideologicky neprůchodné pro politické strany. Jenže to, co neprojde v parlamentu, bez problémů může projít během referenda z ulice. Takže proto já označuji tyhle ty procesy za procesy dlouhodobé a za procesy objektivní, ale rozhodně bych varoval před tím, aby někdo se díval na změny, které přinášejí třeba některé subjekty, které se snaží něco udělat se společností, kde je špatný vývoj, tak aby se dívali na ty procesy jako na procesy, které nejsou nezbytně ozdravné. Jsou pouze jiné. A ta jinakost, to je asi takové, jako když si, kdybych to měl přirovnat jenom obrazně řečeno,
jako když si místo, já nevím, rohlíku, kterým vás někdo opíjí, koupíte housku. Jaký bude mezi tím rozdíl? Jo, samozřejmě řeknete, no, nějaký rozdíl tam bude tvarový, to znamená, jak to vypadá, ale obsahově, objemově v tom rozdíl žádný nebude. Místo rohlíku budete mít housku. A mít politický systém, který je ukotvený v parlamentu, anebo mít politický systém, který je ukotvený na ulici v rámci referend, je de facto stejný proces, přičemž systém přímého řízení sice na jedné straně nabízí prosazení některých věcí, které dneska nejdou prosadit třeba v poslanecké sněmovně, to znamená hlas lidu, hlas boží, to ano, to zajisté, ale stejně tak pozor, hlas z ulice může prosadit i věci, které naopak dneska nejsou průchodné, protože politické strany na to nemají žaludek a věděli by, že by tím ztratili nebo naštvali hodně voličů. To znamená, politické strany si to ještě, to zdůrazňuju, slovo ještě si to netroufnou dovolit, aby nic takového prosadili. Ovšem, ulice, ta nemá žádnou páteř nebo žádná záda. Ulice prosadí naprosto cokoliv. Takže na ulici ve referendu projde cokoliv, protože to nebude v rozporu se zákonem nebo s něčím takovým. Ale já jenom chci říct, že Andrej Babiš, který momentálně se dostane k moci za pomoci ČSSD, tak využije pouze ČSSD jako výtah k moci, respektive výtah k získání důvěry. A po tomto získání důvěry bude ukotvený a upevněný ve své pozici, ve své moci až do konce volebního období. Protože jsou nebo existují zhruba dvě varianty. ČSSD bude Andrej Babišovi zobat z ruky a bude snažit prosazovat některé své, řekněme, volební programy v rámci Babišovy vlády a může to dokonce i nějakým způsobem fungovat, přičemž ovšem nebude smět ČSSD šlapat Andreji Babišovi na paty, nijak se ho dotýkat, protože jinak nastane druhá varianta a Andrej Babiš udělá rekonstrukci vlády. Vyhází všechny ministry za ČSSD, ČSSD odejde do opozice a Andrej Babiš uvolněná ministerská místa zalepí a obsadí vlastními lidmi z hnutí ANO. Dojde k rekonstrukci vlády. To znamená, vláda nepodá demisi, premiér nepodá demisi, pouze vyhází 4 ministry, respektive 5 ministrů za ČSSD, nahradí je vlastními ministry a tím to končí, tím to hasne. A nemusí si ani dokonce chodit pro důvěru, protože důvěru by musel získávat pouze v případě, že by vláda padla, že by podal za vládu demisi premiér přímo prezidentovi, ale k tomu nedojde. Takže ČSSD riskuje, že se dostane do pozice strany, která pomůže paradoxně Andrej Babišovi dostat se k moci, respektive pomůže mu dostat důvěru poslanecké sněmovny, ale v zápětí opět skončí v opozici. Pokud bude chtít dělat nějakou politiku ČSSD, která bude proti zájmům Andreje Babiše. Jenže problém je v tom, že ČSSD dopadla tak, jak dopadla, a nejenom ona, ale všechny ostatní tradiční politické strany dopadly ve volbách tak, jak dopadly. A někdo si může říct, že proč volby dopadly zrovna tak, jak dopadly. No a mluvil jsem o tom na začátku. Lidé nechtějí dneska už tradiční politické strany. Chtějí politická hnutí, chtějí státní manažery, chtějí oligarchy, chtějí biznesmeny, chtějí bankéře. Chtějí lidi, jako je Sebastian Kurz. Vezměte si, Rakousko je velice konzervativní země. To snad ví každý, že tam prostě nikdy nebyli lidé, kteří by hlasovali, myslím, po druhé světové válce, po nějaké experimenty nebo něco hodně divokého, i když Jörg Haider
jasně ukázal ten trend, že prostě tam je určitá skupina lidí, která chce vést politiku jinak než klasickou lidoveckou a sociálně demokratickou cestou. Ale podívejte se, co se stalo teď v minulých volbách nebo posledních volbách v Rakousku, kde najednou lidovci přišli s úplně novým člověkem, s nějakým Sebastianem Kurzem, a ten pobláznil všechny davy. Mladý, ženský po něm letí, tohle to všechno. A on ve skutečnosti je kandidátem banky Credit Suisse. To znamená Dům Rothschild. To je dceřinka Rothschildovy banky ve Švýcarsku. A jak je možné, že i Emmanuel Macron, také mladý, také ženský, na něj letí, opět pracoval pro Rothschildovu banku? Pokud někdo tyhle ty procesy nevidí, tak to je chyba, musí se dívat lépe a pochopit, o co se jedná. Chazaři a řekněme celý systém nejvyššího chazariátu se rozhodl, že převezme řízení politických procesů v celé Evropě. Dosadí své lidi skrze kandidáty bankovního sektoru a skrze biznis do vedení jednotlivých klíčových zemí, zejména ve střední Evropě. Takže tohleto je objektivní proces. Je to proces, který je dlouhodobý, protože tyto kádry v uvozovkách byly vychovávány, byly připravovány hlavně finančně, peněžně a tak dále a tak dále. Jim dokonce ani nejde o to, jestli někdo má nějaké vzdělání, jestli někdo, já nevím, vystudoval politologii nebo někde má nějaké zkušenosti z diplomacie, vůbec ne. Oni dokážou dát nebo dosadit do funkce prezidenta klidně někoho, kdo provozoval nebankovní společnost a někde v Americe uklízel na benzínové pumpy a zametal tam, jo. Mluvím o slovenském prezidentovi. Takže zkrátka, jo, ale chápete, jim je to jedno. Oni dokážou udělat třeba ředitelem jedné z největších neziskovek v České republice člověka, který ještě nedávno natáčel jistá velmi zvláštní pornografická videa, a také je to úplně normální pro ně. Jo, to znamená, jim je jedno, jaké jsou třeba ty osoby charakterově, nebo jaké jsou historicky nebo vzdělanostně nastavené, jaké školy studovaly, jim je to jedno, protože oni nepotřebují, řekněme, lídry, které by přinášely myšlenky. Ne, oni potřebují manažery, kteří budou vykonávat to, co je jim řečeno. A k tomu naopak nesmí být daná osoba příliš, ano, vzdělaná ne, ale příliš samostatně myslící. A nebo, no, jasně. Jo, protože když někdo začne příliš myslet, tak by mohl, nedej bože, přijít s vlastními koncepcemi a s vlastními nápady, a no, to je tragédie. Což byl John Fitzgerald Kennedy v podstatě, že? Ano, přesně tak, takže to oni nemůžou dopustit. Není to o vzdělání, to já bych tady upozornil jednu věc, že třeba takový pan Drahoš je určitě vzdělaný od zhora dolů jako málo kdo v České republice, bývalý kandidát, nedávný kandidát na prezidenta, pan Drahoš, Jiří Drahoš. Ale když jste slyšeli jeho, řekněme, diskuze nebo duely s Milošem Zemanem, no tak bylo jasné, že zkrátka on dokáže hovořit o, já nevím, vědeckých otázkách na akademické rovině, ale pokud se dostane do politiky, tak je úplně jalový a neví, která bije. A potom se někdo diví, jak je možné, že někdo dosadil do funkce předsedy Evropské komise alkoholika, jakým je Jean-Claude Juncker. Jak je to možné, že tam sedí takový člověk? Tak a je to zdůvodněné přesně tím, když se podíváte, jakým způsobem to funguje v jiných zemích. I tam jsou státní manažeři, i tam jsou figury, u kterých nezáleží na vzdělání, u kterých nezáleží na tom, co, kde, toho, kolik prošli nebo prožili za život, ale záleží na tom, jestli dokážou plnit to, co jim je zadáno. No a jestli tohleto někdo umí dělat a tohleto umí vykonávat, aby dělal to, co je mu zadáno, a aby měnil
své politické orientace a názory každý den, nebo dokonce několikrát za den, no tak to je přece kdo? To je Andrej Babiš. Stačí se podívat na jeho názory na americký, francouzský a britský útok minulý týden na Sýrii. Nejprve útok ocenil a připojil se k názoru ministra obrany, ministryně obrany Šlechtové a ministra zahraničí Stropnického. Následně po schůzce s prezidentem toto anuloval a řekl, že to bylo nepromyšlené a že to nebylo stanovisko vlády, to znamená prohlášení Šlechtové a Stropnického prý nebylo stanovisko celé Babišovy vlády, aby následně potom v pondělí to znovu ještě korigoval a řekl, že nebylo zbytí a Američané to museli udělat. To znamená zase třetí postoj. No a tohleto přesně potřebují globalisté. Ohebné, flexibilní politiky, kteří nemají žádné zásady, a kteří jako tvrdí manažéři bez nějakých morálních zásad dokážou dělat to, co je nutné zrovna teď právě v téhle chvíli. I kdyby se ta chvíle měla měnit několikrát za den. Nebo několikrát za hodinu. Je to stejné jako v biznesu, jako v obchodě. Máte manažéra, realitního makléře, nebo máte dokonce i člověka, který dělá s akciemi a který vám zavolá a řekne, vy byste měli investovat do tady toho nebo do tamhle toho, tady je nějaké rozhodnutí. No a ten investiční makléř řekne, teď je třeba udělat tohleto, to znamená nakoupit akcie téhleté firmy XY. A vy ho poslechnete, to znamená koupíte akcie. A on vám zavolá za 4 hodiny a řekne, je třeba honem rychle ty akcie prodat, protože se to změnilo, je to třeba prodat. A jednou úplně opačný postoj. A vy ho zase poslechnete. No protože proč? No protože v dané chvíli je to to nejlepší, co je třeba udělat. Protože byste prodělali, kdybyste neprodali. Takže ho poslechnete. Tragédie je, když tenhle ten systém managementu, doslova investičního makléřského managementu, když se začne kopírovat do politiky. To znamená, vy ráno řeknete, podporuji útok Spojených států na Syrii. Potom Babiš přijde k prezidentovi, tam má jednání, ten mu dá kapky za to, co řekl, k čemu se vyjádřil, a on úplně normálně potom řekne, že to bylo špatné a že to není stanovisko vlády. To znamená, úplně obrátí. A proč? No, protože se chová jako ten investiční makléř. Ví, že ráno ty akcie bylo třeba nakoupit, ale odpoledne už je třeba ty politické akcie honem rychle prodat. Aby to něco nepoškodilo, aby nebyla nějaká ztráta. Obrazně řečeno, politická, finanční, jo? Takže Babiš je dokonalým, já říkám v uvozovkách, naprosto dokonalým kandidátem a šéfem vlády do dnešní globalizované Evropy. Naprosto, naprosto geniálním. Nikdo jiný. Protože on se narodil pro tady tu pozici. No jestli je to výhra pro národ, pro zemi, no, já zase říkám, to jsou subjektivní stanoviska, subjektivní hodnocení. A proč? Z jakého důvodu? No, z jednoduchého důvodu. Protože globalizace je objektivní proces. A buď tu globalizaci bude v České republice řídit Babiš jako státní manažer, anebo ji bude řídit Miroslav Kalousek, nebo pan Farský ze STAN, nebo pan Fiala z ODS, nebo paní Němcová z ODS, nebo někdo jiný. A teď, kdo řekne, co je lepší, jestli Kalousek nebo Babiš v roli státního manažéra, to je tragédie, když se nad tím zamyslíte. No, takže nepoužívejte metodiku bílý-černý, protože neexistuje, to je snad jasný, tady z toho příkladu. Je to pouze o tom ovlivňovat procesy takovým způsobem, aby stát a občané a národní zájmy trpěli a ztráceli co nejméně v těchto objektivních globalizačních procesech. A když se díváme na Andreje Babiše, tak jenom vidíme, že lidé si za uplynulých, já nevím, no, necelých 30 let si naučili
do značné míry na určitý způsob života, ale je to příliš dlouhá doba na to, aby to nemělo vliv na podvědomí, na myšlení, na výchovu. A nemusíme to abstrahovat od, řekněme, rodinné výchovy a říkat, za tohle to může škola a tak dále, a tak dále. Ne, ne, ne. To je komplexní obraz. Je to o tom, jak působí média, jak působí filmy, jak působí sdělovací prostředky, jak působí, ano, školství samozřejmě, ale i jak působí rodina, jak působí, já nevím, řekněme, životní prostor, sociální sítě, jednotlivé skupiny lidí, skupiny mládeže, to znamená, jak se mezi sebou baví, jaké hodnoty vyznávají a tak dále a tak dále. Zkrátka, je to vývoj, který je dlouhodobý a ovlivňuje chování a myšlení lidí. Takže když potom přijde na volby, tak lidé, aniž si to uvědomí, tak v závislosti na tomto působení těchto dlouhodobých procesů potom jdou a volí lidi, jako jsou oligarchové, jako jsou biznesmeni, jako jsou bankéři, jako jsou různí investiční makléři, kteří se dívají na vedení státu jako na určitý, řekněme, investiční titul, který zrovna momentálně je buď nutný koupit, anebo prodat v závislosti na tom, co zrovna v dané chvíli je pro danou politickou reprezentaci výhodné. A viděli jsme to třikrát po sobě v posledních týdnech a v poslední době v České republice. Příklad číslo 1, Babišova vláda nakoupila americké akcie politické, nebo můžeme spíš říct britské akcie, i když to je napojené na Ameriku. Když se připojila, vyjádřila solidaritu s Velkou Británií v kauze Skripal a vyhostila 3 ruské diplomaty. Babišova vláda nakoupila akcie dobrých vztahů s Velkou Británií. Příklad číslo 2. Babišova vláda se rozhodla, že nakoupí dobré akcie, akcie dobrých vztahů se Spojenými státy, když vydala Jevgenie Nikulina do Spojených států. Tím nakoupila vláda dobré vztahy se Spojenými státy. Akciově, jako akcie, jako když nakoupí akcie na burze. No a třetí příklad, opět, když se Andrej Babiš rozhodl, že nakoupí americké akcie a podpoří americký raketový útok na Sýrii z minulého týdne. Jenže potom přišel na návštěvu hned ten den, v sobotu přišel na jednání s Milošem Zemanem, ten mu řekl svoje, tam došlo k nějakým výtkám, no a co se stalo? Andrej Babiš zjistil, americké akcie už začaly klesat, začínají mi škodit, honem rychle je prodám. A hned přišlo prohlášení, že to nebylo prohlášení vlády Andreje Babiše, ta podpora bombardování v Sýrii, že to byla jenom soukromá aktivita Stropnického a Šlechtové a hned se od toho distancoval. To znamená, okamžitě opět ty americké akcie prodal jako obchodník, jako makléř. Nemá s tím problém. To je, chápete, tohleto je nová podoba politiky. Takhle fungují státní manažeři. Dívají se na problémy jako na nákupy akcí, jako na nákup jednotlivých obchodních titulů. Nákup, prodej, množstevní slevy, množstevní prodeje. To znamená, tohoto se zbavím, toto nakoupím, toto prodám, toto tím získám. Nic jiného. A Babiš tohleto měl dost času si natrénovat ve skutečném biznesu od 90. let. Teď to bude pouze aplikovat na politiku. A to je ta tragédie. A kdo mu k tomu dal mandát? No, voliči, kteří ho drtivě zvolili a dali mu skoro 30% zisk v posledních volbách a naopak úplně potopili všechny ostatní další strany, které zůstaly skoro 20% vzadu za ním. Takže je to objektivní proces. Není to o tom, že by Babiš uchvátil moc, nebo že by udělal nějaký státní převrat, ne. Je to objektivní proces, protože voliči si ho přímo takto zvolili, protože přesně takto chtějí, aby fungoval stát. To znamená na principu realpolitik, na principu správy státu jako firmy a na
pojímání politiky domácí i zahraniční jako komodity. To znamená doslova přerod zahraniční i domácí politiky na jednotlivé balíčky, které můžete považovat za komodity, se kterými budete kšeftovat. To znamená, vyjdete někomu vstříc a tím získáte u někoho status. Získáte u někoho výhodu. No a následně druhé, když už ta výhoda se zdá, že není dobrá, že někde něčemu vadí, no tak zase aktiva prodáte někomu a ve prospěch něčeho jiného. Takže Andrej Babiš je pro mě jenom ukázka toho, že do České republiky vtrhla globalizace způsobem, jaký bude dokonce možná i kopírován v dalších evropských zemích v nejbližších letech. To je docela asi pravděpodobné, protože Česko je laboratoří globalizace. To je úloha, kterou přinesl do České republiky samozřejmě Miloš Zeman, že on je kandidátem globalistů. Takže, ale on je v pouze v podstatě, pokud bychom mluvili ještě nebo zabrousili k Miloši Zemanovi, tak on je v podstatě takovým jakoby otevíracím klíčem nebo figurou pro, řekněme, euroazijské křídlo globalistů. To znamená pro ty, řekněme, zájmy, které představují základ nebo pilíř, nebo základní pilíř toho, o co se snaží Berlín. To znamená vybudování oné osy a onoho spojenectví na ose Berlín, Moskva, Peking. Takže on je kandidátem tohoto směřování. Ale Babiš, ten je trochu dál. Ten je dál v tom, a proč a z jakého důvodu? No protože Miloš Zeman sice je globalista, on má globalistické myšlení, ale pozor, on nikdy se nezbavil svého politického původu, politické strany. On pořád myslí jako politik. To jsou ty jeho principy a zásady. Odpor proti migraci, má tam tyhle, že musí být Česká republika v Evropské unii, podpora Evropské unii, ale zároveň, že občané mají mít právo na referendum. To jsou typické stranické hodnoty, typické politické hodnoty, o které se opírá Miloš Zeman. Když to ne Andrej Babiš, ten je úplně někde jinde. Ten nemá žádné politické zásady, protože na nich nevyrostl. On byl vždycky biznismen. A biznismen nemůže dělat věci, které se opírají o ideály, o idealismus, politický ideál, znamená, že já nevím, jste třeba, já nevím, pravičák a nikdy byste nemohli podpořit něco, co je silně levicové, přerozdělování nebo vysoké daně nebo takhle. Chápete, to jsou zásady, politické zásady. Ale státní manažer ty zásady nemá. Ten udělá to, co je mu řečeno a to, co je zrovna momentálně pro něho nejvýhodnější. A je mu jedno, že to někde naštve nějaké voliče, a že, protože zase mu to na straně druhé někde nějaké voliče přihraje, ale jemu je to jedno, protože on dělá realpolitik, takovou politiku, kterou je třeba udělat zrovna teď a která je výhodná. To znamená, někdo by řekl, ano, tohle je politika bezpáteřnosti. Ano, je to tak, to je bezpáteřní politika. Ale přesně takhle fungují všichni manažeři ve všech biznesech, reálných biznesech. Protože manažer musí být tvrdý, protože když nebude tvrdý, no tak ten biznes půjde do háje. Jo, to je to postavení těch manažerských pozic, kdy čím tvrdší manažer, tím lepší má výsledky. Podívejte se třeba na společnost Apple. Dneska už třeba ne, ale v dobách Steve'a Jobsa. To byl člověk, jeden z nejtvrdších manažerů na světě, řval na svý zaměstnance, vyhazoval zaměstnance, ale ta firma prostě ta šlapala jako švýcarské hodinky. Rostla o stovky procent každý rok. Takže oni chtějí, globalisté, tenhle ten model schopných manažerů, jako je, nebo jako byl Steve Jobs, jako je Bill Gates, a jako jsou, já nevím, i Zuckerberg, když Zuckerberg na něm je teďka, na něj je uvalená kladba, to by bylo na jinou diskuzi, proč z jakého důvodu,
ale oni chtějí model těchto manažerů přenést do politiky, do správy nového světového řádu. Protože nový světový řád, tam nebude prostor pro jednotlivé státy. Tam budou globalizované celky. No a politici, co je to politik? No, politická strana přece je součástí nebo stavebním článkem státního zřízení. Demokracie, parlamentního zřízení. No ale když nebudou existovat státní hranice, tak přece co potom bude s politickýma stranama? Co budou zastupovat nebo zaštiťovat? Chápete? Takže ono je třeba v tomto globálním procesu politické strany rozložit, zrušit je, dovést je k likvidaci. Proto tradiční strany v celé Evropě propadávají dolů. A není to kvůli tomu, že by jim někdo škodil nebo že by je někdo upozorňoval, ne. Je to objektivní proces globalizace. Lidé ztrácejí důvěru na základě dlouhodobých procesů globalizace, které probíhají na všech řídících prioritách, včetně té nejnižší, na šesté válečné, ale především na těch pěti vyšších. To znamená na vás, když vyrůstáte, jste dítě a potom až jste dospělí, na vás působí všech pět stupňů řízení. A vy, když vyrostete, vy jste ovlivněni globalizací. Protože všech těch pět stupňů, to znamená finanční řízení, mediální řízení, sociální, světonázorové a tak dále, tohleto všechno na vás působí celou dobu, 24 hodin denně, a vy potom vyrostete, vyjdete poprvé k volbám a vy si neuvědomíte, že volíte a myslíte globalizovaně. Protože jste byli celý život vystaveni globalizačním procesům řízení, jednotlivým stupňům. Proto dneska mladým lidem nepřijde divný, že jdou k volbám a volí Pirátskou stranu. I když je to strana, která je opravdu extremistická, nastavená do pozice americké, nebo spíš, no, můžeme říkat, hodně americké antify. Hodně. A nepřijde jim to jako nějaký zvláštní. Dříve by takovou stranu nikdo nevolil, protože by řekli, proboha, to jsou blázni, Piráti navíc, jako co mají, co společného Piráti s demokracií. To je dokonce i název, který je hodně provokativní, co proboha Piráti by měli dělat v politice. A vidíte, ale je to jinak všechno, najednou to funguje. Najednou lidé jdou, mladí lidé a volí. A volí takovou stranu. Protože si myslí, že je to normální. Protože vyrůstali ve společnosti, která připravila myšlení těchto lidí, aby přesně takto mysleli a aby přesně takto volili. Takže já bych to jenom uzavřel, že Andrej Babiš zkrátka je jenom produktem české společnosti po roce 89. A vůbec bych do toho netahal takové věci, že on se vedral nebo vecpal do politiky. Ne, vůbec ne. Kdyby totiž Babiš se nerozhodl, že půjde do politiky, tak by se do té politiky vedral někdo jiný. A oni se o to pokoušeli. Například pan Robejšek s podporou lidí ze skupiny Penta. Nebo by se o to pokusil Zdeněk Bakala. Jistě, samozřejmě. Kdyby se vidělo, že to nejde jináč, šel by do toho Bakala. Takže to není tak, jako že někdo prostě se někam vecpe a teď on tam je, protože on chtěl. Ne, to je objektivní proces, dlouhodobý proces a kdyby tam nebyl Babiš, objevil by se jiný oligarcha, jiný biznismen nebo finančník, který by zafinancoval vznik nějakého subjektu, aby takzvaně se změnily procesy ve společnosti. Takže je to běh na dlouhou trať, proto je důležité vycházet vždycky z vnitřního kruhu rodiny, protože tam, když nepronikne globalizace, tak se nedá se základy a pilíři státu nic dělat. Ale pokud někdo začne útočit přímo na vnitřek, na strukturu rodiny, no tak potom globalisté přebírají kontrolu nad budoucností celého národa. Protože když lidé nemají čas na výchovu dětí, když lidé se více starají o zaměstnání než o rodinu, když přenechávají starost a péči o vlastní malé děti, batolata nějakým jeslím a nějakým předškolním zařízením a tam je nechávají a místo toho jdou pracovat, aby měli peníze a měli nějakou minimální mzdu nebo čtvrtinovou mzdu ve srovnání s Německem, tak potom probíhají procesy, které vedou k destrukci národa a k prosazování globálního systému řízení, aniž byste se to uvědomovali. Takže já bych to tímto uzavřel a předal bych tě slovo, Vítku.
Ono by se samozřejmě o této problematice dalo diskutovat docela dost. K paní Kateřině Valachové se nedostaneme, máme málo času samozřejmě i můžeme uvažovat o tom v rámci oligarchizace, řekněme, české politické scény, takže i každá strana, politická strana má za sebou pár, řekněme, mecenášů, pár, řekněme, kmotrů, kteří financují politické straně, takže to není jenom exponenti v rámci Andreje Babiše, kteří vykonávali aktivně biznis, ale jsou to v podstatě i kmotři, kteří sponzorují přímo politické strany. Ono by se to opravdu o tom dalo diskutovat dost, ale v posledních 10 minutách zkusíme se podívat na další téma, abychom to stihli, protože ta druhá hodina bude taky omezená. Ruský reportér, novinář Jevgenij Podubný natočil rozhovor s 11-letým chlapcem Hasanem Diabem, který účinkoval ve videu Bílých přilep v nemocnici v Dumě v Sýrii po zincenování chemickém útoku. Bílé přilby přitom polévaly děti vodou a rozdávaly jim datle a koláčky. Než se vydáme potom do Ruska v druhé hodině, podíváme se na další konsekvence, další následky zpackaného hoaxu, který Česká televize zaměnila v celém sobotní vysílání za bombardování v Luhansku na východní Ukrajině před 3 lety. Jak proběhl ten zpackaný hoax v Sýrii v podobě chemického útoku v Dumě? VK, ty máš o tom nějaké podrobnosti, které popisoval právě Jevgenij Podubný? No tak to je jenom pouze ukázka toho, jakým způsobem celá zinscenovaná kauza vypukla. 11-letý chlapec Hasan Diab byl nalezen reportérem ruské televize a podal svědectví o tom, jak vlastně údajně probíhal celý ten chemický hoax. Bílé přilby zkrátka zinscenovali paniku, chaos v ulicích, když jednotliví lidé začali křičet, že probíhá chemický útok a začali radit jednotlivým lidem na ulici, aby rychle utíkali do nemocnice. Lidé tam přiběhli a tam rychle hned už čekal personál, zase lidé z bílých přilep, které začaly lidi a hlavně děti polévat vodou z hadice na hlavu a dokonce i těm dětem, je to tam vidět na tom videu, že jim dokonce i stříkali do očí nějaký sprej. Zřejmě není jasné přímo z toho videa, jaký sprej to byl, na co, ale mohl to být nějaký dráždivý sprej, aby to vypadalo, že ty děti slzí a tak dále, a tak dále. Tam se na to podívejte, je to tam na tom videu vidět, jak tam ošetřují tu tvář toho chlapce a potom mu tam něco stříknou, nějaký plyn, takový kouř, takový obláček něčeho z té lahvičky, v podstatě mu tam stříknou. Takže ano, je to zkombinované do takové míry, zkrátka, aby to vypadalo, že došlo k hroznému, strašlivému chemickému útoku a teď tohle to jsou už jakoby na těch záběrech jako následky ošetřování těch zasažených lidí. Já jenom opravdu nechápu, že na základě nějakého videa, opravdu povykaného videa, které vyvolává prostě jenom paniku a povyk, je možné v dnešní době, v roce 2018, že 3 země, 3 velmoci se na základě takového videa rozhodnou pro raketový úder a vyšlou na cizí suverénní svrchovanou zemi 103 raket s plochou dráhou letu. Je to vůbec možné? Jako žijeme kde? Žijeme někdy v roce 39 nebo v roce 40 za války? A nebo žijeme v nějaké normální civilizované vyspělé společnosti rozvinuté, kde rozhoduje zákon, rozhoduje právo, prošetření, vyšetření, nějaké soudy nebo něco takového. Existuje něco takového? No, odpověď je hrozivá. V mezinárodních vztazích, ve vztahu k určitým zemím, už nic takového neexistuje. A tragédie je, že to nevidíme. My to nevidíme jenom v případě Sýrie. Vidíme to i v případě kauzy Novičok se Sergejem Skripalem a jeho dcerou Julií. A vidíme to i v případě různého vyhošťování novinářů, diplomatů, aniž by byly známy důkazy, že za tou kauzou Salisbury stojí Rusko, že by někde byly nějaké jasné důkazy, vůbec ne, protože na důkazy se už dneska vůbec nehraje. No a konec konců viděli jsme to, že dneska se na právní stát
už nehraje ani v České republice. Když Evgenij Nikulin byl vydán potají v noci na Velký pátek do Spojených států, a to přesto, že ještě stále i v této době, protože soud ještě stále, myslím, nerozhodl, tak je stále vedený jako žadatel o azyl v České republice. To znamená, byl vydán do Spojených států v době, kdy žádá, stále ještě žádá o azyl v České republice. To znamená, azylové právo bylo pošlapáno tím nejneuvěřitelnějším způsobem. No a kdo to všechno dohodl? Ministr zahraničí pan Stropnický a ministr spravedlnosti pan Pelikán. Tak pan Pelikán prý údajně následně po této kauze končí v politice, že už prý příště nebude chtít být ve vládě. To znamená, v té vládě, která teď by měla vzniknout z ČSSD, že už tam nechce být. To znamená, končí. No a co se týče ministra zahraničí pana Stropnického, tak ten podle posledních informací prý míří na post velvyslance v Izraeli. To znamená, dostal co? Dostal odměnu. A ta odměna přichází jednak za vydání Evgenija Nikulina, ale především za jeho práci za poslední 4 roky, kdy jako ministr obrany pozval do České republiky, jistě víte, různé jízdy propagační. No, jaké jízdy? No, dragounů, dragounské jízdy americké armády. On to zorganizoval, takže tohle je odměna americkým nebo od amerických páníčků, že dostane pozici v Izraeli jako velvyslanec. Takže vidíte, že ve vztahu k určitým zemím, jako je Rusko, nebo je Sýrie, nebo jsou jiné další státy, jako je třeba, já nevím, Irán, tak se používají úplně jiné systémy a procesy řízení než proti všem ostatním zemím. Důkazy a nějaké jasné rozhodující stanoviska nebo řekněme nějaké rozhodnutí o tom, že někdo je z něčeho vinen, a nějaké prošetření, vyšetření, na to už se dneska vůbec nehraje. Rusko je vinou úplně za všechno. Když se setmí a začne bouřit obloha a lítat blesky, za to může Rusko. Když začne pršet, může za to Rusko. Ve Spojených státech za všechno pomalu, když nejsou, já nevím, když přestanou fungovat bankomaty, tak za to můžou ruští hakeři. Jo? Rusko může úplně za všechno. No a tenhle ten narrativ se potom přenáší do veřejného sdělovacího prostoru, to znamená média, to převádí potom do podvědomí jednotlivých lidí. No a tímhle tím potom dochází k programování myšlení obyvatelstva. A lidé, kteří jsou zvyklí jenom konzumovat informace a nepřemýšlí o nich, no tak tímhle tím způsobem jsou indoktrinováni. Proto potom tolik lidí i v České republice pořád věří zprávám z takzvaných veřejnoprávních médií a věří zprávám, já nevím, z České televize, z Českého rozhlasu. Přestože Česká televize vysílá hoaxy a vysílá polopravdy a někdy úplně hotové dezinformace a politici si stěžují na nevyváženost a na, doslova na lži, které vypouští Česká televize. Ale chápete, nic se neděje, a přesto, když přijde nějaký průzkum veřejného mínění, teď ten poslední, tak ten, myslím, hovořil o tom, že České televizi věří, myslím, nějakých 63% občanů České republiky. Že došlo k poklesu. A já říkám, k poklesu 63%, takové obrovské množství lidí stále ještě věří České televizi. No to je tragédie. Jestliže vzhledem k tomu, co Česká televize dneska vysílá v těchto dnech a týdnech a měsících a za posledních několik let, tak jestliže má podporu skoro 65%, tak já opravdu nevím, jako jestli je to nějaké zhoršení, nebo to je vizitka zkrátka toho, že lidé věří tomu, co běží zrovna na veřejnoprávní televizi, a tím je to zhasnuto. A více o tom nikdo nezabývá. Takže pokud s tímhletím se něco neudělá a nezmění, tak já myslím, že se vůbec nikam neposuneme. Ale tohle to všechno závisí pouze na tom, jestli bude politická vůle s tím něco udělat. Protože, jak říkám, mluvili jsme o tom, Andrej Babiš je člověk, který prostě dělá to, co je zrovna potřebné. A když uvidí, že je potřebné udělat něco s veřejnoprávními médii, tak on to udělá.
No ale pokud uvidí, že to třeba není vhodný tah, investiční tah, no tak to nechá bejt. Je mu to úplně jedno. Takže já bych to jenom takhle uzavřel a řekl bych k tomu jenom to, že kauza v Sýrii je pouze jedním z obrázků, řekněme, celé té kauzy tažení na Rusko a demonizace Ruska, hledání ruských viníků úplně ve všem. A pokud my se budeme jenom dívat na určité, já nevím, pohledy, které, já nevím, vysílají různé veřejnoprávní televize, tak získáme jenom jednobarevný pohled na určitý problém, na určitou věc, no a stanou se z nás potom jenom konzumenti informací. Protože pro mnoho lidí je velmi těžké si otevřít někde nějaký server a číst nějaké informace. Je stále více lidí, kteří si stěžují, že jsou třeba, že třeba někam přijdou a tam je článek, který třeba má více než 10 vět, že je to moc dlouhé. To znamená, dneska, v dnešní době už je to tak, že lidé chtějí, aby prostě někde bylo jenom video a pod tím, aby byla jedna nebo dvě věty. Jako, že to stačí. No to je tragédie potom. Chápete? Protože lidé dneska dokonce ani nechtějí číst, je to pro ně těžké. No, proč je to těžké? No, protože děti nečtou, nebo čtou málo. Děti jsou učeny tomu, aby psali hulkovým písmem, na rozdíl písmem psacím. Takže nedochází k rozvinutí mozku. Když potom vyrostou, tak mají potom kognitivní problémy a jedním z takovým těch hlavních faktorů, který je jako poměrně pozorovaný ve Spojených státech, protože tam už se tiskacím písmem píše Ježišmarja hodně dlouho, tak je právě to, že lidé mají problém se čtením v tom smyslu, že se u nich projevuje právě něco, čemu se říká ADD, Attention Deficit Disorder, a to je porucha soustředění. To znamená, že lidé, když čtou další text, tak začínají pociťovat různé bolesti, řekněme, na srdci, různé bolesti hlavy, protože zkrátka nedokážou se soustředit na další textové úseky. A potom oni přijdou, já nevím, na Aeronet, přečtou si článek, který má 1500 slov a skončí u třetího odstavce, nedočtou dokonce a potom v komentářích se ptají na něco, co je napsané v článku. Jasně, zrovna teď jsem zaregistroval, tam na to reagoval administrátor, jeden ze čtenářů jako se ptal na věc, kterou já popisuji uprostřed článku a ptá se na to v diskuzi, protože nedokázal dočíst do půlky článku. No, tohle je jeden z procesů řízení na páté prioritě, chemicko-biologická, to znamená vyvolávání takových procesů v hlavě a v mozku, aby lidé prostě byli zablokováni proti přijímání informací ze psaných textů. Ale to se mně stalo i mně. To se stalo i mně, když jsem dával upoutávku na středeční pořad o vodě, jak jsme měli s panem Radkem Novotným, pravda, o vodě. A taky nějaká paní se ptala, že jsem tam neposlal odkaz na petici, ale já jsem tam ten odkaz dával přímo na konec toho, jo, no, odkaz na petice, ano, o vodě a to bylo, já nevím, to byly jenom dva odstavce, ani ne, to byla prostě krátká upoutávka a i to stačí. No. Tohle je právě indukovaný problém ADD, porucha pozornosti, attention deficit disorder. Je to čím dál tím častější. Ve Spojených státech je to jedna z největších vlastně psychologických nebo psychiatrických poruch u dětí. To znamená, děti se nedokážou soustředit a proto se zkracují třeba domácí úkoly nebo vůbec se nedávají domácí úkoly, protože děti u toho doslova trpí a dochází vlastně k třesení ruky a když mají číst další text, tak je začíná chytat jako vztek anebo různé takové záškuby v rukách, začínají se třást, protože mozek nedokáže zpracovávat další textové úseky a informace. Je to stejné, jako když vezmete psací stroj, mechanický psací stroj a zasunete do něho moc listu, tak se vám zahltí. Nebo jako tiskárna, dáte do ní moc papíru a když jí tam dáte moc toho papíru do ty tiskárny, tak ona se vám zahltí a zablokuje se a je zahlcená. Jammed takzvaně, jo, je prostě zahlcená. A tohle to funguje stejně v lidském mozku. Pokud
Zkrátka, děti se odmala neučí psacím písmem psát, nedojde k rozvoji těch mozkových neuronových mostů, které vlastně podporují predikci, to znamená, vy když píšete psacím písmem, tak se v mozku dítěte vytváří predikce, to znamená předvídání událostí, to znamená to, jak musím navázat další kličku, jak mám psát, to znamená plánování směrem dopředu. Psací písmo vyžaduje po dítěti, aby se naučilo plánovat dopředu. No a tady ta schopnost, pokud není psaním, normálním psacím písmem rozvinutá, tak má potom fatální důsledky. Protože ta predikce je nutná i pro čtení. Protože lidský mozek čte dávkovým způsobem, to znamená dávkovým systémem, jako počítač, jako buffer. To znamená, vy když se podíváte na větu, tak si ji nejprve přečtete jako celek a teprve potom ji začnete překládat. To znamená z obrazové informace do hlasové, když ji třeba předčítáte na hlas, tak nejdříve si jako tu větu vyfotíte a teprve potom ji čtete. Jenže problém u tady těch lidí, kteří mají ADD, je v tom, že oni tu větu si nedokážou vyfotit, oni sledují jednotlivá slova a jenom je jako stroj, je prostě odříkávají. A to znamená, že podívají se, vidí slovo, musí vyslovit. Podívají se na druhé slovo, musí ho zpracovat, přeložit, vyslovit. A to je analýza, syntéza, že jo? Ano, to je tak bolestivá věc, když se to opakuje velmi často po sobě. Vezměte si, že text, průměrný článek, třeba na Aeronetu má nějakých 1500 slov. Vy, když máte ADD, tady ten problém, tak vy už po 300-400 slovech, když čtete tímto způsobem, nebo váš mozek čte tímto způsobem, tak jste úplně mozkově vyčerpaní. Protože neuronové cesty jsou přetížené. To je problém. To je věda. To je, četl jsem o tom článek teď zrovna v časopisu, jak to funguje. A proto zavedení tiskacího hulkového písma v České republice je zločin. Je to zločin na dětech. Je to debilizace, systém, zkrátka zjednodušování lidí. Aby nečetli, aby nechtěli číst dlouhé texty, aby se vyhýbali čtení knížek, aby se vyhýbali čtení dlouhých novinových textů, zkrátka, aby jim bylo zabráněno přijímat informace. To je tragédie. Ale potom, když to vidíte v diskuzi, čtete si, že tam prostě nějaký člověk napíše něco, o čem se píše v půlce článku a on si to ani nepřečte. Ne, že by to zapomněl, ale on se k tomu textu ani nedostane, protože on skončí někde na druhém, třetím odstavci. A dál už to nedočte, protože nemůže. Jo, nemůže, protože neuronové cesty, neuronové buňky nejsou vybudované takovým způsobem, aby dokázali tuto informaci přijímat. No, ale to jsme zaběhli opravdu jinam do jiného tématu. Máme po 8. hodině, dali bychom si přestávku. Přesně tak, abychom nezatížili neuronové cesty našich posluchačů i v rámci zvuku, tak si dáme nějaký obraz. Písničky. Ano, ještě nějaký obraz, přesně tak. Tak dobře, takže to pustíme jednu ruskou písničku i s obrazem, aby to neměli tak složitý, aby si odpočinuli na další poslech. Tak já to takhle pomalu stáhnu, já jsem tam omylem pustil jinou písničku, už to nešlo zrušit, přepnout, nevadí. Takže jsme v druhé části dnešního pořadu a já samozřejmě přepínám na Vítka, ale ještě chci říci, prosím, už se tady ozvali tři telefony, tak upozorňuji pro všechny posluchače a diváky, aby volali až po 9. hodině, ano, kdy bude určený čas pro dotazy na pana VK. Tak a teďko už, Vítku, můžeš pokračovat. Děkuju, Pavle. Já jenom budu pokračovat v dalších událostech, co se týče světového dění geopolitiky, protože jsme si na začátku slíbili, že se kromě Sýrie podíváme i do Spojených států, na Kubu, ale začneme druhou hodinu Ruskem. Ruští podnikatelé a ekonomičtí experti počítají ztráty, které ruskému hospodářství přinesou rozšířené americké sankce. Podle některých komentátorů to ale paradoxně může některým podnikatelům postiženým sankcemi pomoci v Rusku. Americké ministerstvo financí
tedy rozšířilo seznam na další ruské podnikatele a oligarchy, ty se ale týkají jenom některých oligarchů, například Oleg Děripaska, klasika, nebo Viktor Hexoberg, nejbohatšího Rusa, ale do těchto amerických sankcí není zahrnut například Roman Abramovičus, přestože také patří do okruhu podnikatelů blízkých Kremlu. Oleg Děripaska provozuje nebo podílí se na světovém obchodu s hliníkem společnosti Rusal a Globismus, že jo? Ale údajně prý udržuje podezřelé kontakty s americkými úředníky a to jim vadí. No a podle ruských médií chtějí Spojené státy vytlačit právě Rusko ze světového obchodního trhu. Jde tedy o zoufalé odvetné opatření Spojených států za fiasko s raketami v Sýrii, protože mimochodem dnes do Ruska přijel také velvyslanec nebo vyslanec OSN pro Sýrii Staffan de Mistura a s ministrem zahraničí Sergejem Lavrovem jednají o vývoji na předměstí v Damašku. Takže proč Spojené státy přikročují nebo přikračují k tomuto opatření? To nemá důvod. Já bych tady odkázal na skvělou analýzu Jakova Kedmyho, který na tady tu otázku přesně zodpověděl. Američané nepotřebují důvod. Neokonzervativci chtějí válku s Ruskem, to znamená mezi Spojenými státy a Ruskem, a ta válka musí být obchodní, musí být politická a musí být i skutečná, pokud na to dojde. A to, co je třeba vlastně teď řešit, nebo co musí Rusko řešit, tak je ono balancování, a to je hlavně to, je to nejdůležitější. To znamená najít tu správnou rovnováhu mezi asertivní zahraniční politikou a mezi uchováním světového míru. Protože obě dvě země, jak Spojené státy, tak i Rusko, jsou jaderné velmoci. A obě dvě z nich, přičemž každá samostatně, může zlikvidovat život a veškerý život na povrchu této planety se svým současným jaderným arzenálem, který by byl odpálen naraz. Protože v té doktríně, nebo v obou doktrínách, která dodnes vlastně de facto platí stále, MAD, doktrína vzájemného zaručeného zničení, vlastně mluví o tom, že pokud neodpálíte všechny rakety, tak nepřítel protivník vám je zničí. Jo, to znamená, že všechny rakety musí být odpáleny naraz. No a pokud by k tomuto došlo, k této jaderné výměně, tak život na povrchu Země skončí, zničí. Protože atmosféra bude zničená, bude zlikvidovaná, nastane celoplanetární zima. A to jsou představy, o kterých vůbec tady nebudeme teď hovořit. Nicméně, než by došlo k jadernému úderu a k jaderné výměně, došlo by k menší válce. To je ta doktrína, nebo to jsou ty takzvané vojenské hry, které se zpracovává jak americký Pentagon, tak i ruský generální štáb. A v těch minimálně v doktríně nebo v řekněme, ona to není doktrína, je to spíš taková jakoby iluze toho, co by mohlo nastat, kdyby došlo, řekněme, k takovému politicko-vojenskému patu, který by byl nakonec řešen vojensky. No, tak to je v té vojenské hře, ruské vojenské hře Zvězda, kde vlastně mají ruští generálové spočítáno, že Severoatlantická aliance by nejprve se snažila ukončit a vyhrát válku s Ruskou federací konvenčními prostředky. To je přesvědčení na obou stranách. Američané mají podobnou doktrínu, oni tomu říkají Metal Dog, kovový doktor, Metal Doctor, Metal Dog. Jako Doc? Metal Dog, oni říkají Dog, jako řeknou doktorové, High Dog, oni řeknou, ale to... Doktůrek, tak přesně tak. A oni mají tuhletu doktrínu zpracovanou nebo koncipovanou úplně stejně jako Zvězda. To znamená i Američanům v těch válečných, řekněme, To jsou takové teorie. V těchto válečných teoriích jim to vychází úplně stejně a podobně, že oni ví, že začátek vojenského konfliktu by byl vždycky i ze strany Ruska by byl konvenční. Teprve ve chvíli, když by jedna ze stran zjistila, že prohrává
To znamená, ztrácí pozice způsobem, že prohraje. Teprve v tom okamžiku by byly použity jaderné zbraně. Došlo by k jaderné výměně. Ale pozor, než by k tomu došlo, tak strana, která prohrává, by používala taktické jaderné zbraně. To znamená jaderné zbraně s malým energetickým výkonem v rámci kilotunové nálože na ničení například postupující tankové jednotky nebo tankového svazu, který má třeba 2000 tanků. Tak proti takové postupující skupině mechanizovaného sboru by byly použity malé jaderné zbraně, taktické jaderné zbraně. Problém je v tom, že pokud by k tomu došlo, tyto taktické zbraně by okamžitě použila i druhá strana. A jakmile by druhá strana použila taktické zbraně, tak by to znamenalo, že dochází k jaderné výměně a že tento proces neskončí, protože jedna i druhá strana si vzájemně vymazává armádu z povrchu zemského. Jednotlivé postupující jednotky jsou likvidovány malými taktickými zbraněmi. Takový proces by způsobil, že jedna strana by, ani druhá strana by nebyla schopná postoupit na frontové linii ani o několik stovek metrů dál. Protože by okamžitě její svazy, útočící svazy by byly vymazány taktickými malými termonukleárními zbraněmi. Takže by to dříve či později, zhruba v rámci několika hodin, jednotlivé doktriny mluví o tom, že by to byl rámec 24 hodin, Američané mluví dokonce o 12 hodinách, že by to bylo kratší, než by došlo k postoupení do poslední fáze a to by byla termojaderná výměna strategickými raketami o velkém výkonu mezikontinentální balistickými raketami. Takže to období od vypuknutí prvního konfliktu, nějaké ozbrojené bojůvky někde na hranicích nebo nějaké provokace, což je největší riziko, až do velké termonukleární výměny by zabral rámcově několik dnů, maximálně týdnů. A jak Američané, tak i Rusové očekávají nebo předpokládají, že by se dala válka ukončit a získat určité pozice ještě před zahájením jaderných výměn. To je právě součást doktriny Steel Rose, která je od roku 2014 aktivní americká doktrina v rámci amerického velení spojeneckých sil v Evropě, je aktivní od roku 2014. To znamená, vyprovokování ruských ozbrojených jednotek na základě určité provokace k tomu, aby provedli ozbrojený zásah na území spojence nebo člena Severoatlantické aliance, což bude následně záminkou k tomu, aby spojenecké svazy obsadily některé klíčové body na území Ruska. Tyto obsazené klíčové body Ruska by vedly následně k destabilizaci vlády v Kremlu. Část ruského vedení by byla pro vojenský zásah, část měkkého vedení by byla proti jadernému zásahu i proti vojenskému zásahu a tenhle ten konflikt a tlačení ze strany Severoatlantické aliance na frontových pozicích, které by více a více pronikaly na území Ruské federace, by vedl k pádu ruské vlády. Protože oni vědí, že jedna část ruské vlády je měkká, druhá je tvrdá. Velení okolo generálního štábu jsou jestřáby z dob Sovětského svazu. Putinova vláda je soft government, měkký government. Oni vědí, že když vytvoří tlak na Ruskou federaci na hranicích, způsobí konflikt mezi Kremlem a mezi Voroněží. To je hlavní štáb protiletadla protiraketové obrany Ruské federace a de facto Voroněž je centrálu ruské armády. Takže oni ví, že by tam došlo ke sporu a že by došlo ke státnímu převratu v Rusku. To znamená, že buď by zvítězili vojáci, a nebo by zvítězil, to znamená to takzvané soft křídlo. Nicméně pro ně by bylo vítězstvím de facto obojí, protože
mohl by potom Západ a i Severoatlantická aliance by potom mohla jednat s Ruskem z pozice síly. Pokud by Vladimir Putin udržel svoji moc a pacifikoval by vlastní armádu, vlastní generály, v tom okamžiku by Rusko bylo bez velících důstojníků. Protože v případě pokusu o státní převrat by musel Vladimir Putin, nebo vojenský převrat, to je důležitější, na spacifikování generálů, kteří by chtěli jít do války se Severoatlantickou aliancí, by potřeboval Vladimir Putin na sílu a musel by zlikvidovat velkou a podstatnou část ruského velení, musel by je pacifikovat, ruské generály. To by ovšem mělo za následek naprostou bezzubost ruské armády a to by byla výhra Severoatlantické aliance. To je model doktriny Stivrous. Druhý model je, že by soft government v Rusku padnul, že by moc převzala armáda, to znamená, že Vladimir Putin by nedokázal tenhle ten rozpor ustát s armádou a armáda by převzala moc. V tom okamžiku by zahraniční vojenské svazy zastavili postup a oznámili a začali by jednat s ruskými důstojníky, s ruskou armádou. O změně velení, o změně řízení Ruska, rozhodli by o tom, že se jednotlivé svazy NATO stáhnou z území Ruské federace a tím okamžikem by v podstatě bylo nastoleno příměří a Západ by tím dosáhl změnu politického systému v Kremlu. Vladimir Putin by byl odstaven, moc by měla armáda, která by zhruba v horizontu 2 až 3 let znovu předala moc civilnímu velení a do ruské vlády nebo do čela ruského státu by byl dosazen někdo, kdo by měl, řekněme, manažerské postavení k Rusku, ne takové, které by odporovalo vojenské moci ruského generálního štábu, ale ne takové, které by bylo jednoznačně pro válečné nasazení Ruska proti Západu. Takže to, co je důležité v této chvíli, v této fázi je, že se hraje hra, která je poziční a Vladimir Putin musí dělat mnoho a mnoho kroků takovým způsobem, aby zároveň ochránil svět před vypuknutím třetí světové války, ale zároveň, aby nepřišel o pozici a křeslo prezidenta Ruské federace. Protože jakákoliv provokace na ruských hranicích, ke které se může schylovat a může k ní dojít naprosto kdekoliv, protože si všimněte, co se děje v Pobaltí, kam všechny země Evropské unie nasunují svoje bojové svazy a své bojůvky, včetně České republiky, která tam opět vyslala, nebo vyšle, teď, nebo už, myslím, vyslala pod velením německého Bundeswehru další skupinu vojáků, českých vojáků. Takže k vyprovokování akce a vojenského střetnutí může dojít kdekoliv na jakémkoliv území, nemusí to být ani na ruských hranicích, může to být klidně v Sýrii, na území třetího státu, to je úplně jedno, ale to nebezpečí, které zde je, spočívá v tom, že obě dvě strany, jak Rusko, tak i Spojené státy, vědí, že válka lze a dá se vyhrát mezi oběma velmocemi do určité míry, do určitého časového nastavení, pokud dojde ke kolapsu druhé vlády a státního vedení. To samé platí samozřejmě i o Rusku, protože pokud budou ve Spojených státech probíhat různé určité procesy, které by například velmi stížily financování amerického zbrojního rozpočtu, nebo by vyvolaly některé, řekněme, mocenské oslabování v jednotlivých zemích světa Spojeným státům, tak to je něco, co zase hraje do noty samozřejmě Ruské federaci. To je jednoznačné. O oslabení Spojených států se vlastně v dnešní době snaží úplně všichni, zejména takzvané globalistické křídlo, to znamená globalisté, se snaží rozbít Spojené státy. No a rozbití zájmů a řízení ve Spojených státech by vedlo k rozpadu americké unie. No a když se podíváme, co probíhá v amerických ulicích po nástupu Donalda Trumpa k moci, no tak vidíme,
přesně ty samé pokusy z americké ulice o rozbití americké vlády Donalda Trumpa. A vidíme, co probíhá v americkém kongresu. A vidíme ty obrovské tlaky na zvyšování amerického zbrojení z jedné strany a zároveň tlak proti tomu, aby Donald Trump byl odstraněn ze své pozice, ze své funkce. Takže ve Spojených státech se můžeme jenom jakoby dívat na to, co probíhá ve vztahu k Ruské federaci, to znamená jakási nová obdoba studené války, ale nesmíme zapomínat na to, že ten hlavní bod napětí, který momentálně můžeme někde markantně vidět, je Sýrie, naprosto jednoznačně. A je jenom otázkou času, kdy bude zadána taková záminka k určitému konfliktu, ze které už nepůjde vycouvat nečinnosti. A tohleto je ten nejnebezpečnější spouštěcí faktor, který visí ve vzduchu spolu s tím, jak vidíme v posledních týdnech, jak je Rusko na všech frontách, diplomatických a politických a do značné míry i vojenských v Sýrii, jak je zatlačováno do pozice, aby se nějakým způsobem začalo bránit. A ta obrana musí být na diplomatické úrovni. To je zásadní. To je to klíčové. Nikdo nemluví o nějakých vojenských odvetách, ale musí přijít jasné diplomatické stanovisko a i musí přijít takové věci, jako jsou třeba různé výroky na úrovni hrozby, jako jsme viděli od Valérie, nebo slyšeli od Valérie Gerasimova, náčelníka generálního štábu ruské armády, když varoval americké vojáky, že když dopadne jakákoliv raketa na ruského vojáka v Sýrii, tak ruská armáda zaútočí na americké lodě ve Středozemním moři. Takže z tohoto důvodu Američané se vyhli ruským pozicím při tom raketovém útoku minulý týden o víkendu. Ale ta hrozba musela přijít, protože už to bylo za hranou. Jak je možné, že k tomu vůbec došlo? Tomu se ještě teď musíme dostat. Ruská zahraniční politika je do současné době, nebo ještě v této chvíli, stále postavená na západním modelu diplomacie. Na takzvaném, tomu říkají, ženevský protokol. To je nejvyšší stupeň té decentní, velmi uvázané a slušné mezinárodní diplomacie. Rusko se na tom zakládalo už v dobách Sovětského svazu, snad s výjimkou éry Chruščeva. Tam ne. Chruščev ne, to byla neřízená raketa. Ale jinak všichni ti sovětští papaláši se řídili ženevským protokolem. V dnešní době je Rusko v situaci, že američtí partneři tento ženevský protokol už dávno nerespektují. Viděli jsme to v kauze Skripal, bezdůvodné obvinování Ruska bez jakéhokoliv důkazu, neochota spolupracovat s diplomacií. Viděli jsme to dokonce dříve, když americká státní moc konfiskovala ještě v dobách Obamy, když končil prosinec 2016, když americká státní moc skonfiskovala ruskému zastupitelství a ruským diplomatům ve Spojených státech nemovitosti. To jistě si vzpomínáte, jak jednalo se o nemovitost v Marylandu, v San Francisku, ty budovy jim americká státní moc zabavila. Naprosto bezprecedentní, něco neuvěřitelného. Takže už tehdy to začalo. Ale ta eskalace začala nabírat na obrátkách teprve v posledních týdnech v kauze Skripal. Následně začaly vlastně probíhat ty procesy obviňování Ruska z chemického útoku, což je jedno z nejtěžších obvinění vůbec v posledních, já nevím, historických dějinách. Bez důkazů, mimochodem. No a i hned to bylo doplněno dalším obviněním, že Rusko nějakým způsobem kryje chemický útok Bašara Asada v
syrské důmě. A opět bez důkazu. A i hned poté následovalo vypálení 103 raket na Syrii. A ještě ve středu, dva dny před tím útokem, tak ještě ve středu Donald Trump psal na Twitter hrozbu Rusku, máme nové rakety, chytré rakety, nejlepší nové rakety, všechno tady to. A Rusko, připrav se. Get ready. Tam napsal Donald Trump. Tohle to je otevřená výhrůžka vypuknutí války. A co se stalo, nebo co se mělo stát, tak mělo být varování, že Rusko v případě, že bude na ní zaútočeno, odpálí rakety proti útočníkům, ale nenastalo nic. Ruská zahraniční diplomacie zůstala u ženevského protokolu diplomatického a nereagovala. No a to byl otevřený, nebo řekněme, to se v tom okamžiku se otevřel nebo rozsvítil červený maják, který začal blikat a do hry vstoupil ruský generální štáb, který svolal tiskovou konferenci a kde oznámil, že v případě, že bude jakýkoliv ruský voják v Syrii zasažen, takže ruská armáda potopí člun nebo zdroj odpálení té rakety, to znamená, odkud to bylo vypáleno, znamená americké lodě ve Středozemním moři a americká letadla. Takže v té chvíli a v tom okamžiku tohleto musel řešit až ruský generální štáb, který podle ruské ústavy nemá výkonnou diplomatickou moc v Ruské federaci. Nemá právo posílat americkým partnerům jakékoliv vzkazy. S výjimkou, pozor, s výjimkou válečného stavu. A Rusko přece ještě není ve válce se Spojenými státy. Ale Rusko zkrátka se dostalo do situace, kdy místo ministerstva zahraničí, které mělo jako autorizovaný orgán zahraniční politiky Ruské federace vyslat tuhletu výhrušku Donalda Trumpe, když nám vyhrožuješ naše armáda, kdyby to řekl třeba Lavrov, jako minister zahraničí, by na to reagoval. Pokud vy na nás zautočíte, naše armáda zautočí na vás, tak by to bylo naprosto korektní. Místo toho nezaznělo nic a musel do toho vstoupit podřízený subjekt, který je podřízený. To znamená, ruská armáda musela přímo oslovit americký generální štáb a americký Pentagon. To znamená, to nejsou stejní partneři. V Rusku minimálně teda nejsou. Protože o zahraniční politice rozhoduje jenom ruská vláda, nikdo jiný. Armáda ne, armáda je nástroj. Ten nemůže rozhodovat a ani posílat žádné diplomatické vzkazy. Takže tohle to není pravda, kdo říká, že ruský generální štáb, že já nevím, byl pověřen Sergejem Lavrovem, aby vyřídil nějaký diplomatický tvrdší vzkaz. Ne, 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 to je nesmysl. Takhle není systém řízení v Rusku vůbec nastavený. Tam funguje tvrdá architektura moci, která funguje na takzvané vertikále systémového řízení, od zhora dolů. Takže to je ten hlavní problém, který pojmenoval i jako v Kedmi v těch svých analýzách už dříve, protože tohle to není první problém ruské zahraniční diplomacie, že se snaží za každou cenu držet ten distingovaný ženevský protokol za každou cenu diplomatický, aby všechno bylo takzvaně podle mezinárodního práva. Ale jako v Kedmi to řekl jasně, ve chvíli, kdy vaše partneři rezignují na diplomatický protokol, musíte se přizpůsobit. Musíte se chovat úplně stejně. Takže tady je právě ta hrozba, že pokud by se tohleto někdy v budoucnu opakovalo a Američané přitvrdili takzvaně na strunu, přitlačili by na pilu, no tak by se mohlo stát, že oni by zjistili, že pokud provedou nějakou operaci, nějaký úder, tak mezi ruským civilním velením nebo vedením, to znamená mezi Kremlem a mezi ruským generálním štábem, dojde ke sporům o pravomoci ochrany Ruské federace. To znamená,
ruská zahraniční politika, reprezentovaná Sergejem Lavrovem, bude mít nějaký jiný názor na, řekněme, řešení bezpečnostního ohrožení Ruské federace a ruští zkušení generálové budou vidět řešení situace úplně někde jinde a řeknou, tohle to, co vy děláte, ohrožuje bezpečnost Ruské federace, pane Lavrove. My na to máme jako generálové jiný názor. Tohle to nezazní při nějaké naprosto nevýznamné věci, to znamená, jestli se má vojenské cvičení konat v březnu nebo v dubnu, to je nesmysl. Ale pokud by generálové viděli, že hrozí například invaze nějakých jednotek na území Ruské federace, je to takzvaně iminentní, to znamená, hrozí to bezprostředně, a ruský generální štáb by viděl, že Kreml se stále drží Ženevského protokolu a nechce konat, nechce jednat, tak by došlo přesně k tomu, k čemu míří americká doktrína Steel Rose. To znamená vytvořit konflikt mezi civilní vládou v Kremlu a mezi ruským generálním štábem, aby se začali hádat o tom, jakým způsobem reagovat na agresi Severoatlantické aliance. A ten moment překvapení by zkrátka vedl k tomu, že v nějaké chvíli by jedno z těch křídel, mocenských křídel v Rusku převládlo nad tím druhým. Tohle to právě se nesmí nikdy stát, protože národ zůstane pevný jenom tak dlouho, dokud drží při sobě. Ale ve chvíli, kdyby vznikl spor, názorový spor na ochranu Ruské federace, jestli má být zvolena cesta ohrožení bezpečnosti tím, že dál budeme riskovat měkkou politiku ženevského typu proti útočníkovi, anebo jestli přitvrdíme a například jako varování ruská armáda třeba potopí někde nebo vypálí někde nějaké varovné rakety do blízkosti třeba amerických fregat v Černém moři, aby vyslal jasný signál, že příště ty rakety budou mířet přímo na vaše lodě. Tohle to bylo varování. Jo? Čili tenhle ten způsob, který převáží v případě jakéhokoliv konfliktu. A nemyslete si, že Pentagon neuvažuje, a zejména neokonzervativci neuvažují o tom, jakým způsobem přivolat a vyvolat konflikt mezi vedením státu, mezi Kremlem a ruským generálním štábem. A já upozorňuji, že jim se to v poslední době docela jako daří. Protože ve chvíli, kdy musí situaci zachraňovat Valery Gerasimov a musí vysílat vzkazy, místo toho, aby ty vzkazy vysílal jeho nadřízený, to znamená Sergej Lavrov, tak je problém. Někde. Minimálně na diplomatické úrovni. A to je jedno, že ten problém není způsobený ruskou diplomací, že na americké straně, která rezignovala na diplomaci už dávno. Takže ty hrozby spočívají v mnoha oblastech a my především se musíme dívat na to, jakým způsobem Česká republika by měla tady z toho se poučit a vybruslit. Protože znovu se ukazuje, tím, že Česká republika vstoupila v roce 99 do Severoatlantické aliance, tak se stala členem útočného uskupení, kde rozhodují američtí generálové. To znamená nejenom tady Česká republika, ale všechny ostatní, které vstoupily, tak se můžou dostat do situace, kdy budou muset si začít vybírat mezi tím, jestli budou útočit proti nějaké hypotetické ruské hrozbě, která, jak vidíte, na kauze Skripal nebo na kauze Duma v mnoha případech může být dokonce vylhaná a nepravdivá a zinscenovaná, stejně jako byl důvod vypuknutí vietnamské války, inscenace v Tonkinském zálivu, tak stejně taková inscenace může znovu vzniknout na území Evropy a vyvolat válku mezi Severoatlantickou aliancí a Ruskem. Proto je tak důležité, aby úloha, význam Severoatlantické aliance, aby byl omezen, aby byl zmenšen a aby měli občané možnost vyvinout úsilí na vystoupení ze Severoatlantické aliance. To je velmi důležité, je to provázané
Já věřím, že i mnozí politici chápou, že to, co předvádí Severoatlantická aliance v poslední době, zejména minulý týden, kdy bez rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN vypálila 103 raket s plochou dráhou letu na suverénní stát bez jakéhokoliv mandátu a bez jakéhokoliv důkazu za nějakou vinu, za nějaký chemický útok na straně vlády Bašára Asada, tak to pouze znamená, že i Česká republika je členem útočného agresivního paktu, který nemá problém odpalovat podle svého rozmyslu, respektive podle rozmyslu amerického prezidenta, rakety na cizí suverénní země. Já doufám, že si posluchači uvědomují, k čemu došlo v minulý víkend. Česká republika, no, můžeme říct, že už v roce 99, ale můžeme říct, že i v roce 2003 při útoku na Irák, kdy také podpořila invazi do Iráku, ale to bylo všechno jakoby nepřímé na základě nějakých aspoň jakoby důkazů. Rok 99 bombardování Bělehradu bylo na základě genocídy, která opravdu tedy probíhala jak v Srbsku a srbskými jednotkami proti takzvaným Bosňákům, ale ta genocída byla i na druhé straně. To znamená, Američané měli správně bombardovat i ty albánské muslimy. Takže tohle to jako bylo zase jednostranné. Ale Česká republika aspoň nebyla tím, nebo tou zemí, která by nějakým způsobem k tomu de facto jakoby nabádala nebo naváděla nebo de facto tomu vyjadřovala nějakou fantastickou podporu, snad s výjimkou Václava Havla, který to ospravedlňoval jako humanitární bombardování. Stejně tak rok 2003, kdy zásah Spojených států byl na základě vylhaných důkazů o takzvaných zbraních hromadného ničení v Iráku, které se tam samozřejmě nikdy nenašly, ale to ještě pořád nebylo takové, jako byl minulý týden, kdy Spojené státy vyslaly 103 raket proti suverénní zemi na základě zinscenovaného, sfalšovaného a sfingovaného videa, které natočily Bílé přilby. To znamená, že nějaká diplomacie, nějaký zákon práva nebo mezinárodních závazků, že byl zcela pošlapán. A to už je posun české zahraniční politiky od, řekněme, politiky, která byla servilní, k politice, která je plně na úrovni spolupachatelství. Spolupachatelství mezinárodního terorismu. Protože pokud na někoho střílíte rakety bez mandátu Rady bezpečnosti OSN, a zdůvodňujete to nějakým videem a zdůvodňujete to tím, že přece Američané požádali o takzvanou solidaritu a podporu, no tak tím pádem se stáváte spolupachateli tohoto útoku. A to je vážné obvinění, to je vážná věc, protože ano, by dokonce toto mohlo skončit u soudu v Hágu, pokud by někdo na tyto politiky, kteří se k tomu postavili a nebo to podpořili, tento útok, pokud by podal například žalobu na tyto politiky a ukázalo by se, že skutečně v Sýrii nedošlo k žádnému chemickému útoku a že útok byl v rozporu s mezinárodním právem a k tomu dokonce není třeba ani zjišťovat, jestli tam chemický útok proběhl nebo ne. Protože útok proběhl bez mandátu Rady bezpečnosti OSN. To znamená, je to naprosto irrelevantní chemická stránka věci. A víte, je docela možné, samozřejmě je to spekulace, ale stejně tak jako v kauze Evgenie Nikulina, Robert Pelikán honem rychle odchází ze své pozice, aby zametl stopy, protože to bylo nezákonné. Evgenij Nikulin je stále vedený jako žadatel o azyl v České republice a možná někdo se bojí, že by mohl být označen za to, že jednal nezákonně, protizákonně, tím, že Nikulina vydali do Spojených států. Je to spekulace samozřejmě.
protože nikdo neví, co se stane. No a druhá věc, když se podíváme na Martina Stropnického jako ministra zahraničí, no tak opět můžeme vidět nějakou spojitost se Sýrií. To znamená, on minulý víkend vyjádřil jako první podporu americkému zásahu, dostal za to dokonce poděkování od svého protějška, ministra zahraničí Spojených států, který mu poděkoval za to, že Česká republika jménem jeho, tedy jménem ministerstva zahraničí České republiky, že podpořila raketové údery v Sýrii. A co se nestalo? Hned v pondělí byl Martin Stropnický, myslím, že to bylo pondělí, byl hned hospitalizován v nemocnici a teď se hovoří o tom, že bude uklizen do Izraele na velvyslanectví. Jako velvyslanec. Najednou. Takže opět možná obavy, jestli náhodou nepadnou mezinárodní žaloby, protože pokud bude velvyslanec v Izraeli, tak asi na něho nikdo nemůže, ale ono se ukazuje a ty videa, co natočila ruská televize, jak sehnala svědka a účastníka toho natáčení, toho malého kluka, to je bomba. A to bude bomba, protože ono se ukazuje, že někdo, když zjistí, že ten útok byl vyvolán na základě sfalšovaného videa, tak může někoho napadnout podat například žalobu k mezinárodnímu soudu a dokonce se k soudu může dostat Donald Trump. Paradoxně. A všichni, kteří ho třeba podporovali. Protože globalisté mají prostředky na to, jakým způsobem tyhle ty lidi postavit k mezinárodnímu soudu. Globalisté ano, ne, jako ne obyčejný občan, zdůrazňuji, že ne. Ale globalisté, pokud budou chtít udělat některé kroky, tak můžou začít kriminalizovat některé americké partnery, kteří udělali pro ně špinavou práci, aby Američanům vyslali vzkaz. Takže možná, že z tohoto důvodu zavčas a dopředu jsou někteří lidé odstraňováni ze svých pozic, jsou takzvaně odcházeni, Pelikán odchází, Stropnický odchází, takže jakoby odcházení někam jinam, odklizování a rychle odklidit ty lidi někam mimo dosah pozornosti. Takže my ještě budeme sledovat tady tu situaci, ale každopádně to, co proběhlo v Sýrii, je něco neuvěřitelného a my, když se jenom díváme na to, jakým způsobem se chovají třeba americké elity a jaká servilita potom vyplývá z české vlády, která je stále ještě v demisi, ale bez lidí bude možná důvěru, tak je nám opravdu z toho velice smutno. Ale znovu opakuji, voliči v České republice si takto navolili, takovýmto způsobem, a de facto budou mít takovou politiku, jakou si zvolili, jakou chtějí. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a no, asi to bude na krátký komentář, protože budeme mít brzy už k 9. hodině. Určitě, já jsem právě zvažoval, jestli uvedeme jako téma, další téma, korejský poloostrov a popřípadě protesty amerických studentů, kde se v podstatě kopírují ty též procesy, ale možná takové téma, které nebývá zas tak až často citováno, je, že když tedy popisujeme Sýrii, tak říkám i to, že Sýrie má v podstatě charakter krize karibského charakteru, znamená karibské krize v 60. letech a tak dále. Když zamíříme přímo právě do toho Karibiku, tak Kuba má od včerejška, od čtvrtka 19. dubna, to v případě, kdy nás bude Jarda nebo kdo vysílat z reprízy, tak Kuba má od včerejška, od čtvrtka 19. dubna nového prezidenta. Je to Miguel Mario Descarrel Bermudez. Tento 57-letý politik už složil prezidentskou přísahu a nahradil v této vrcholné státní pozici nebo funkci předchozího prezidenta Raula Castra. Jenomže na Kubě se začínají odehrávat zajímavé majetkové přesuny. Například pod armádu se začínají kumulovat různé provozy turistických zařízení, řekněme hotelů, rezortů a tak dále, čili jakési vnitřní přeskupování ekonomiky tam probíhá, což je zcela přirozený proces při změnách vlád. Lidé už mohou na Kubě podnikat v profesích, jako jsou třeba kadeřnictví, drobné restaurace, no malé restaurace a tak dále. Americké mimochodem, ale americká rozvojová agentura USAID si v roce 2010 prostřednictvím nastrčených firem zaplatila vývoj Zumzuneo,
což byla sociální síť a jakýsi mikroblog ušitá Kubáncům na míru, kdy měla tato síť podobná Twitteru podnítit Kubánce k revoluci proti vládě a vyvolat tím, co si jako kubánské jaro. Takže Američané mají evidentní zájem na změně režimu na Kubě. Jaký vývoj tedy v blízké budoucnosti VK očekává, že se bude odehrávat na Kubě? Budou se přetahovat Spojené státy s Ruskem o vliv na Kubě, nebo se bude Kuba soustředit spíš na Venezuelu, která má ovšem sama dost svých velkých problémů. Jak by si to viděl ohledně Kuby, nebo spíš jde o symbolickou záležitost, protože Kuba není přece jenom strategického? No, na Kubě budou probíhat ty procesy, které probíhaly ve střední Evropě po roce 1989. To hlavní, co na Kubě chybí, tak je materiální stránka věci. Kubánci budou chtít nakupovat, budou chtít auta, budou chtít elektroniku, budou chtít videa, budou chtít internet, budou chtít počítače. To znamená materiální stránka věci. To sebou povede, nebo to sebou bude přivádět obrovské riziko, že procesy na Kubě ovládnou židovské banky. Chazariát. To znamená v okamžiku, abyste vy mohli vyhovět Kubáncům, aby toto mohli nakupovat, tak musí nejprve vyrůst supermarkety, musí vyrůst obchody a na to nemá Kuba peníze. Ale kdo ochotně zafinancuje tento rozvoj? No, banky. Samozřejmě. A jakmile pustí nový prezident do nakupu židovské banky, v tom okamžiku je s Kubou konec a budou tam probíhat stejné procesy jako v celé Evropě, střední a východní Evropě po roce 89. Kuba se tomuto může vyhnout. Může se tomu vyhnout tím způsobem, že místo západních a sionisty organizovaných a řízených bank může pozvat banky čínské. Čínské, ruské v systému BRICS. To by byla opravdu velká čára přes rozpočet americkým elitám a především sionistickým bankéřům, protože Kuba je velice exkluzivní záležitost. To je de facto jeden z nejhezčích nebo z nejkrásnějších karibských rezortů, jaký si můžete představit. A je to skanzen de facto, architektonický a kulturní a tak dále a tak dále, ale bohužel i teda i technologický vzhledem k nízkému rozvinutí průmyslu a moderních technologií samozřejmě. Ale bude snaha tedy Kubu ovládnout. No a všechno bude rozhodovat na tom, kdo tam bude ovládat kapitál v prvních letech pod vládou nového prezidenta. To je naprosto důležité. Samozřejmě, že logicky by se asi někdo na to díval s tím způsobem, že když Kuba je tak blízko Spojeným státům, tak tam začnou růst americké banky. Tohle to není úplně tak jisté, protože proti Kubě, protože je komunistická, stále komunistická, tak fungují mnohé sankce, bankovní sankce a tak dále, ale dovedu si tam představit banky, které působí na ose skupiny BRICS, banky čínského typu, banky ruské a můžou to být především i banky evropské, protože evropské banky nemají a neuvalují nebo nemají na proti Kubě žádné sankce. Takže kdo by tam mohl ovládat nebo začít ovládat procesy? No to jsou právě evropské banky nebo jejich pobočky, které jsou napojeny na rodinu Rothschild. A mimochodem právě Credit Suisse má už svoji banku na Kubě, má tam svoje pobočky, takže oni budou se snažit zkrátka se tam nasunout z Evropy, protože Kuba je rozhodně novým obchodním potenciálem a je to nenasycený trh. Je tam spousta nemovitostí, které lze privatizovat. Je tam spousta kulturních památek, které lze přeměnit na hotely. Je tam spousta pozemků, které leží ladem, na kterých můžou vyrůst naprosto lukrativní přímořské rezorty, které svět neviděl doslova. Ráj na zemi, nedotčená příroda. Takže na to budou třeba peníze a ten, kdo ovládne de facto trh, já to řeknu takto, trh s půjčkami všeho možného typu na Kubě, tak ten ovládne proces a směřování Kuby. Je to úplně stejná situace jako koncem 80. let v Číně,
kdy Čína se rozhodla, že se otevře světu, že pustí do své země zahraniční kapitál, že umožní lidem cestovat, to znamená otevřela hranice, Číňani mohli začít jezdit prostě do světa bez omezení. A tohleto uvolnění potom přivede kapitál a přivede právě bankovní jestřáby a velké banky, které potom zafinancují ten obrovský růst a najednou ta země začne ekonomicky prosperovat. Lidem to začne imponovat, protože v prvních letech bude třeba budovat mnoho nových budov, infrastrukturu, silnice, tohleto všechno, to zaměstná miliony Kubánců. To znamená, v prvních letech to bude pozitivní, ale v nějaké chvíli, zhruba v horizontu 8 až 12 let, dojde k tomu, že všechno bude vybudováno, ale mezi tím budou banky skupovat jednotlivé pozemky, nemovitosti a na jedné straně a na druhé straně budou zadlužovat Kubánce. A mnoho Kubánců spadne do platební neschopnosti, protože jakmile skončí, řekněme, konstrukční boom, jakmile bude všechno vybudováno, tak nebude práce, bude nezaměstnanost a Kubánci pomalu začnou se přeorientovávat do onoho globalistického systému neomarxismu, kdy budou na úřadech práce, nebudou mít práci, budou na sociálních dávkách a budou zadluženi a nebudou vlastníky vlastních nemovitostí, nebudou vlastníky vlastních vodáren, nebudou vlastnit elektrárny, budou platit za věci, za které dneska neplatí, například zdravotní ošetření. Zkrátka bude to celé jiné. A pomalu a postupně banky převezmou majetkové vlastnictví a struktury nad celým kubánským národem. Nad celou jejich ekonomikou, nad jejich průmyslem, zahraničním obchodem, turistikou. Nad vším. A spolu s tím budou přicházet na Kubu neziskové organizace, které nejprve pod rouškou pomoci sociálně slabým a chudým budou pomáhat, ale postupně se budou nasunovat do kubánského školství, do kubánských procesů, vzdělávání. No a jakmile vyroste nová generace po 20 letech, tak Kuba bude k nepoznání a k nerozeznání od západních zemí. Takže k tomu, pokud tomu nový prezident bude tomu chtít předejít, tak by měl hned na začátku se více orientovat na čínské banky, měl by se více orientovat na, řekněme, systém BRICS a pozvat do své země kapitál, který není ovládaný a řízený sionistickými bankovními skupinami. To znamená rozhodně ne dům Rockefeller, to znamená západní křídlo a nebo domem Rothschild. Protože to jsou hlavní bankovní domy, které ovládají celou takzvanou západní civilizaci. Pokud kdokoliv má půjčky dneska na cokoliv, nebo hypotéky na cokoliv, tak zdrojované ty peníze jsou buď z domu Rothschild, anebo jsou zdrojované z domu Rockefeller. Podle toho, u jakého českého bankovního nebo v úvozovkách českého bankovního ústavu máte hypotéku. Ono to zjistíte i podle bankovního kódu potom, ale vlastně ten ani neuvidíte, ten bankovní kód, který vám vlastně vytvoří banka při vytvoření hypotéky, má koncový kód, tak víte, jestli je to napojené na Credit Suisse, nebo je to zdrojově napojené na kapitálové zdroje, já nevím, americký bank, v uvozovkách americký, protože jsou to všechno sionistické banky, Rockefeller a Bank of America a další. Takže uvidíme, jaká bude situace na Kubě, jak si nový prezident povede, ale vždycky, když přijde takovýto mladší člověk, začne prosazovat procesy uvolňování. To znamená, Kuba de facto přichází někdy, obrazně řečeno, do období jakési pěrostrojky, přichází do období, které bychom mohli přirovnat zhruba k roku 1987, zhruba 8, to znamená, ještě stále fungují staré procesy řízení v zemi, ale už je všem jasné, že přichází něco jiného, už se dostávají cizí média do země, už se dostávají cizí filmy, zkrátka už je to
jakoby ten rok 87 nebo rok 88, cizí hudba a tak dále, v rádiích se hraje, takže ten přelom, nebo Kuba se dostává vlastně do té pozice těsně před listopadové situace v České republice. No ale je pouze na Kubáncích a pouze na nich, jakým způsobem budou dělat v uvozovkách oni tu svoji revoluci. Jestli podle sametového modelu z České republiky, anebo jestli si půjdou svoji vlastní cestou. Takže já bych to tímto ukončil a dali bychom si jednu přestávku, jednu písničku a potom bychom se pustili na telefonické dotazy. Určitě, jenom jak jsi mluvil o těch neziskovkách, tak jsem si maně vzpomněl na Jana Bubeníka a Ivana Pilipa, který teď je v Kasle, a jak tam dělali revoluci na začátku tisíciletí ohledně Kuby a tak dále. Ale toto tady nebudeme rozebírat, na to není čas, takže dáme písničku. Ano, já jsem si ještě taky, já si neodpustím to, protože VK krásně popsal, jak vlastně ty banky zdecimují celý ten systém. Ale VK, prosím tě, není ono to jedno, jestli to budou americký banky, nebo čínský. A nebo čínský, protože obě chtějí půjčovat. Ano, jo. Ano. Nebo ruský, nebo cokoliv. Je to úplně jedno. Protože jediný, co může pomoct, je to, když někdo půjčí bez úroku. A tady jsme zase o tom úroku, protože ten úrok, to je to, co nakonec zlikviduje ten systém takovým způsobem, že a zadluží celý ten stát a zlikviduje všechny ty lidi a dostane je do toho, do těch sraček, kterých nakonec jsou. Ano, takže ono to je vlastně úplně jedno. Tady jde o to, že správně by mělo být tak, aby si zřídili svou banku a vlastně začali si všechno tvořit sami. Já vím, že to je problém, protože v tu chvilku jim nikdo za ty jejich peníze nic neprodá, ale oni by si to museli vytvořit všechno sami. Peníze by na to měli, svou vlastní měnu, jakoukoliv, a když by to bylo bezúročně, byli by doma. Jinak je to naprosto jedno. A Slováci si taky udělali svoji banku, Tatrabanku, taky si to vlastně uhradili ze svého rozpočtu. Já bych tomu jenom jednu věc, jenom těm úrokům, prosím vás, například islámské bankovnictví nemá úroky z principu, protože je to proti šarii, je to proti Koránu. A stejně to tam nic neřeší. No, jo. Pozor, zase jsme u toho. Tam sice úroky nejsou, to je pravda, ale... Tam jsou, já jenom bych řekl tomu jednu věc, protože co se týče například bank, já nevím, Saudské Arábie, nebo je v Iránu a dalších, tak tam si půjčujete nějakou částku a vracíte dohodnutou sumu, kterou vrátíte. Ta dohodnutá suma je započítaný náklad banky na obsloužení dluhu. To znamená, že vy, když se spozdíte, tak neplatíte žádné úroky, ale zaplatíte jenom dohodnutou sumu, kterou máte. To je ten rozdíl. To znamená, že zatímco dneska třeba u západních bank si půjčíte nějaké peníze a banka vám k tomu přidá ten odsásek z písmeny APR, to znamená úrok za rok, to znamená roční úrok, kolik vám bude platit, no tak v těch arabských zemích je to bez tady toho odsázku, bez toho APR, protože vám banka jenom řekne, kolik máte vrátit, to znamená, vy si u nás vezmete úvěr, já nevím, 1 milion něčeho a to nám musíte vrátit, ale na váš účet vám dají 900 tisíc. To znamená, vy podepíšte smlouvu na 1 milion a dostanete na účet 900 tisíc. No ale to je to samý, to je úplně stejný v tom případě, že jo? No, akorát no, je to jiným způsobem. Není to úrok. Ale chová se to tak. Ale je to takhle, oni vám otevřou účet, dají vám tam ten 1 milion, ale při otevření toho účtu tam hned máte minus 100 tisíc. No, právě. A si stane jako poplatek. No, teďko si vem, prosím tě, já to musím jenom prostě říct. Jenom dokončím, je to podle Koránu, to znamená, že oni vám dají ty peníze a strhnou si je od vás. Tím je to ošetřené z hlediska víry, že to není úrok, je to stržené z reálných peněz, no, které oni vám dali. To je ten rozdíl. Jo, ale říkám, to nic neřeší. To není žádný rozdíl, to nic neřeší samozřejmě. To je přesně ono, protože když si to vezmeme naprosto logicky, tak když si půjčím 1 milion a dají mi jenom 900 tisíc, tak jak já ten 1 milion můžu vrátit, když to takhle udělají se všema? To prostě nikdy nejde vrátit. A to je to, co nás potom všechny dostane do těch dluhových pastí. Protože to nejde vrátit prostě.
Tak bude čtvrt na deset, tak, já bych opravdu... Ano, aby jsme u toho... No to jenom... To ukončit, aby jsme se dostali do jiného tématu. No, no jasně. Prostě mě to nedalo, protože tam sice na té Kubě by to bylo dobrý, no, ale museli by zůstat u své měny, u svého, to, a to by trvalo trochu díl, no, to je pravda zase, tam je to, no, dobře, dáme teda písničku, dáme dvě písničky, ano, je to možné, nebo jednu jenom, asi jenom jednu, co, když jsme tak na tom časově špatně, dobře, takže dáme Ortela, Zůstaň mým domovem, to je krásná písnička, takže jedeme. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, nebojte, vážení posluchači, už jsme tady zpátky. Sice jsme trošku přetáhli, no, ale to se občas stává. Já už teď předám slovo do zase Vítkovi, ale tato 3/4 hodina teď bude věnovaná samozřejmě vám, vašim telefonátům. A já si ani tady... žádné slovo brát nebudu, já si ani žádné slovo brát. To je pravda vlastně, protože už první telefon je tady. Takže já to hned tady vezmu do vysílání. Hezký večer. Povídejte, jste ve vysílání. Dobrý ano, večer. Dobrý. Halo, ahoj Vítku, ahoj VK. No ahoj, jste ve vysílání, jedem. Ahoj, já mám dotaz, jestli si myslíš, že za tím útokem na Sýrii jsou ilumináti. Jo, tak to bude asi nějaký zase. Rádi by vtipálek, můžeme jít na další události asi zřejmě. Ahoj. No dobrý, takže nevím, jestli na to má cenu nějak odpovídat, protože ilumináti můžou za všechno, že? Tak, dobrý, díky, naschle. No tak, to je ono, no, to jsou lidi, kteří to chtí jakoby trošičku zasměšnit. Rozložit, ano, přesně tak. Další telefon není, ale mám tu dotaz. Pane VK, kdy si myslíte, no a už je tu další telefon, takže telefon má přednost, ten asi nic dělat. Super. Hezký večer, takže jste rovnou ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, tady Pavel. Já jsem se prosím vás chtěl zeptat. Pan VK tam povídal o Marku Zuckerbergovi a o tom, že v současné době je v problémech, jestli by o tom mohl něco říct. A pak ještě mám další otázku z té Sýrii, protože mně osobně to přijde jako něco strašně takového spackaného. Jako byly vypáleny rakety, velká spousta, minimálně 3/4 z jich bylo zlikvidováno, ty cíle vlastně nebyly zasaženy, de facto ani žádný vojenský, nic o tom žádný vyjádření se nedávalo. Takže tak mi to přišlo, že spíš, jestli tam nešlo o maskování nějaké situace, která probíhá v pozadí. Jo, že třeba chtěli odvést pozornost, jestli by tohle nemohlo být eventuálně taky. A pak jsem se chtěl ještě zeptat v pořadu, kdy tam byl pan Doležal, tam zmiňoval jednu zajímavou souvislost, že vlastně v době, kdy byl útok na Sýrii, u nás bylo 14., ale v Americe byl 13. pátek. Ano, numerologie, ano. A jestli tam může být i souvislost, on tam zmiňoval, že bylo vystřeleno 103 raket, což by dávalo 13, což je zároveň 13, jako k tomu 13. pátek. Tak jestli by se k tomu mohl pan VK vyjádřit. Děkuju, naschle. Já jenom ještě chviličku, Pavle, prosím tě, možná nevím, jestli nemáš v těch telefonech zase nějaký flanger, protože je tam taková jako plechovka. Zkusím na to mrknout, jednou si to tam právě už měl. Aha, v telefonech. A tady to opravdu ten telefon tak zněl asi. Aha, tak to je zvláštně. No. Já se na to kouknu, tak. Ale vypadá to, že ne. Tak VK, Cambridge Analytica, Facebook, Zuckerberg, co o tom máme? No to je na extra pořad. To je tak dlouhý obsáhlý téma, že to na to nejde odpovědět. To je, já se omlouvám, ale tím jsme zabili 2 hodiny. Jasně. Jo, to je příliš komplikovaná kauza, která vychází vlastně z procesu, který probíhá ve Spojených státech a Zuckerberg stělesňuje to,
co musí být změněno i v souvislosti na GDPR, zase to má velkou souvislost s tím, jakým způsobem budou kontrolována data, informace o lidech, to má velkou provázanost. To není na dotaz, teda to není dotaz do interakce, to je na jiné téma, takže můžeme se potom dohodnout nějakým způsobem, že bychom tady to téma třeba nakousli příští týden v pátek, ale teď na to není opravdu čas. No, a na to předtím bylo odpovězeno taky už předem, si myslím, tam přece, pokud posluchač poslouchal. Co se týče numerologie, no tak samozřejmě, ale útok raketama na Sýrii na základě zinscenovaného videa je snahou o vyprovokování rozkolu v systému řízení moci v Ruské federaci. Viděli jsme to, k čemu došlo. To znamená, musel reagovat ruský generální štáb a převzít diplomatický systém řízení od civilní vlády. A následně po tom výroku tam nebylo žádné vystoupení Vladimira Putina. Ten úplně se vynuloval, úplně byl vymazán a neměl k tomu žádné prohlášení, žádné vyhlášení, pouze tiskové, které ale ovšem tlumočil pan Peskov, mluvčí prezidenta. Jinak tam nebylo vůbec žádné vystoupení. Jinými slovy, je tam ticho po pěšině, nikdo to nechce rozmazávat, ale je jasné, že zasáhla ruská generalita do diplomatických procesů řízení, což je něco nevídaného. Takže Američané se snaží vyprovokovat rozpol a rozklad a řekněme tlaky a rozklížení jednoty ruského civilního vojenského velení. Znamená, když si představíte ten svatoplukův svazek, to pevné souručenství, tak se snaží ho rozklížit na jednotlivé pruty. No, to je právě v tomto nebezpečné. Takže máme další telefonát a hned zodpovíme další dotaz. Ano, já jste slyšeli, jste ve vysílání, povídejte. Dobré, jenom zase pod Krkonoší, zdravím všechny ze spolek. Já bych se vrátil k tomu Babišovi. Jako normální člověk zase jsem z toho celý naštvaný, jak on jednou je tady, pak to zase otočí, pak zase někde jinde řekne něco úplně jiného proti sobě. Já bych se zeptal, jak je tohle to možný, když to ANO je vlastně rozkročený zleva doprava, že jakoby nikoho, jak to říct lidově, nenasere, protože on musí plavat de facto ve vodě plný krokodýlů, jo, že když udělá chybu, tak by ho, já nevím, polovina ANO sežrala, nebo, jo. Já bych to možná analogicky přirovnal k zátoce sviní na Kubě, jo, spíš. Já bych řekl, že ta politika už nemá žádnou váhu. Ne, já jenom, proč to funguje, protože hnutí ANO funguje, no protože hnutí ANO je globalistický projekt. Multikulturně nastavený. Jo, to znamená, máte tam zastoupené mnohé politické směry, levici, pravici, střed. A tohle to pouze kopíruje západoevropskou společnost, kdy vedle sebe žijou běloši, černoši, arabové, muslimové, cikáni, Asiaté, všichni v jedné ulici, v jednom baráku. Někde máte Hanuku, někde máte vánoční stromeček, někde máte halal, někde jíte košer. Zkrátka, je to všechno, to je mix. A někdo by řekl, proč to funguje a proč to nefunguje. No, multikulturalizace funguje do takové míry, dokud je řízená tím způsobem, že je zaručen základní sociální smír. No a Babiš dělá v hnutí ANO úplně ty samé procesy řízení. To znamená, on, když se podíváte na strukturu hnutí ANO, tak on do jednotlivých pozic a výkonných pozic a na jednotlivá ministerstva nastrkává jednotlivé figury ze svého hnutí. Levá, pravá, levá, pravá. To znamená, zavazuje si levici i pravici ve své vlastní straně. Dělá globalizační politiku. Jasný. Takže jo, to mám chápat třeba... Důvodu, no. Jenom doplním, z tohoto důvodu mu to hnutí ANO zkrátka funguje. Kdyby tohle to přestal dělat,
a začal být pevně ukotvený na jedné politické pozici, tak přijde o zbytek svých vlastních členů z vlastního hnutí. To znamená, on funguje jako améba. On mění barvy podle toho, jak zrovna konkrétní jedna část jeho hnutí začne hodně mohutně křičet. Takže ve směru křiku on okamžitě změní svoji barvu jako améba, tím je uklidní. Pak začne řvát někdo další, opět změní svoji barvu jako améba, uklidní. Jak to mám číst, když třeba já nevím, potopí Stropnického, že se jakoby od něj distancuje, že to je teda jako jeho výkřik, že teda podpořil ty Američany a on teda už jakože už zase tolik ne, tak jestli v zákulisí mu neřekne, no tak jako tak nic ale nestalo, ne, tak jedeme dál. Musíte pochopit jednu věc, on nemá žádné zásady, on je státní manažer. Jemu jedno, co se stane se Stropnickým, protože Stropnický splnil svoji úlohu. On splnil úlohu ministra obrany, splnil úlohu toho, že byl vydán Jevgenij Nikulin a teď prostě se ho zbavuje a posílá ho, aby nebyl vidět do Jeruzaléma. Nebo spíš do Tel Avivu. Do Jeruzaléma tam bude americká ambasáda. Bude příště. Ale a oni chtějí taky čistit. Bude příště. A tam ho taky chtějí zemět v Jeruzalémě, českou ambasádu. Takže prostě Babiš není takovej, jako že by prostě za nějaké zásluhy někoho pochválil. Ne, on prostě použije jednoho člověka ze svého hnutí, aby vykonal práci, no a potom ho přesune na jinou pozici. Jako manažer. Manažer, když děláte nějakou pozici ve firmě, tak uděláte svou pozici a když je spokojený, tak vás přesune na jinou pozici. Takhle funguje. Tak fajn. Děkujeme, mějte se hezky. Tak, super, máme tu další telefon okamžitě, takže já to ani nebudu vypínat, jenom takhle přepnu. Hezký večer, se vysílání rovnou. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jana. Já vás teda všechny zdravím a jenom jsem se chtěla, nebo ne zeptat ani tak, ale spíš říct, že jestli teda Babiš si to tam uvaří z ČSSD, tak je v podstatě naprosto jasný, že SPD už si neškrtne a že nějaký vyhlídky ohledně referenda a podobných věcí, tak to se nám asi o tom může jen zdát. A já jsem právě přemýšlela o tom, jak pan VK vždycky říká, jako je potřeba, aby lidi si uvědomili, jenže já si třeba uvědomuji to naprosto jasně. Lidi, kteří poslouchají Svobodný vysílač, tak v tom mají taky jasno. Ale bohužel, jakým způsobem dotlačit ty politiky k tomu, aby prostě něco změnili, protože říkám, SPD je příliš slabý a nemá v podstatě teďko už vůbec žádnou moc cokoliv změnit. A já mám prostě pocit, že jestli vůbec do dalších voleb, které budou, se může všechno prostě úplně obrátit a může být všechno úplně jinak, jestli vůbec ještě mám nějakou šanci zvrátit to, aby nějakým způsobem Česká republika se prostě vymanila z NATO a podobných věcí. No, tak jsem se na to chtěla zeptat, co s tím jakoby dělat. Děkujeme, já budu poslouchat, naschle. Děkujeme za dotaz. Naschle. No tak já vás můžu uklidnit, protože co se týče referenda, tak Andrej Babiš prosadí referendum, protože referendum mají v zájmu globalista. Globalisté chtějí prosadit referendum v České republice, protože jejich úkolem je likvidace politických stran a jejich moci. To je globalistický proces. Snaha o volání po referendu je globalistická teze. Takže ano, globalizace toto bude podporovat a Andrej Babiš sám řekl, že podporuje obecné referendum s výjimkou ovšem těch věcí, jako je, že se referendum nesmí nebo nemělo by se týkat rozhodování o vystoupení z Evropské unie a vystupování z NATO s tou výjimkou. Jinak ale on chce referendum, protože to je globalistická teze. Cílem je likvidace parlamentní demokracie v jednotlivých zemích. Protože tam musí nastat. Protože jestliže globalisté bourají hranice, státní hranice, musí zároveň s nimi zbourat i národní parlamenty a jednotlivé politické strany. Zůstanou pouze státní manažeři. Takže máme další dotaz? Ano, akorát někdo volá, tak já to hned vezmu. Hezký večer, dopak to je. Myslím, že Miloš, vidím skrytou identitu. Halo. Ano, hezký večer, já vás zdravím. Já teďka zrovna tam poslouchám pana VK. Volám dobře do pořadu. Ano, voláš správně do pořadu z VK. Ahoj Miloši, povídej rychle. Já vás zdravím. Tak jenom chci říct k tomu referendu. Pane VK, máte asi pravdu. Oni chtějí referendum.
ale ne takový, aby fungovalo. To znamená, že nebude ten, kdo vybere podpisy, nebude mít právo na média, aby mohl představit svou myšlenku. Tudíž to bude stejný jako s Brexitem. Občané Británie si schválí vystoupení z EU, ale vlastně nevědí, co to znamená. Takže budou lidé zesměšňováni. Tak takový referendum globalisté chtějí, protože to je zákon, který bude stejně paskvilní jako privatizace, jako další. To znamená udělat z lidí idioty, protože si sami schválí něco, co pak nebude realizovatelný a hodí se to lidem na hrb. Takže já bych to poopravil. Globalisté chtějí paskvilé referenda. Chtějí zdiskreditovat referendum jako takové, samozřejmě. Ano, přesně. A to se jim povede. Dodal jednu zásadní věc. Ještě bych dodal, no povede, tak uvidíme, ale ještě bych dodal, pane VK, jednu věc, jak byste na to koukal, na takovou tezi, že by se všichni ty lidé, ty politické strany jako SPD, měli spojit za jeden požadavek, taková myšlenka, aby se pracovalo jenom 4 dny v týdnu a 6 hodin denně, aby jsme měli čas se věnovat té politice, když ty profesionální politici jaksi nemají schopnost udržet tu planetu ekonomicky a společensky v nějakých mezích. Děkuju, budu poslouchat. Díky, ahoj Miloši, díky. No, to je spousta odpovídání. Co se týče referenda, no referendum o Brexitu dopadlo přesně tak, jak mělo dopadnout. Naprosto jednoznačně. A to, že o tom rozhoduje teď ještě dodatečně parlament, to bylo přesně tak zamýšleno. A jak budou fungovat referenda podle návrhu, nebo ten návrh, který je v poslanecké sněmovně v Praze, tak by měl fungovat de facto úplně stejně. To znamená, že ne, že nebudou ta referenda mít svoji úlohu, ne, naopak. Ta referenda budou dopředu přesně určena, o čem mají být. A sestaví je ti, kteří budou ta referenda, ty kampaně k těm referendům budou financovat. Různí Bakalové, různí Sorošové, různí Babišové spustí mediální kampaň a prosadí si skrze ulici taková referenda, jaká by nikdy v poslanecké sněmovně neprošla. A protože projdou na ulici a protože u moci bude státní manažer, tak on řekne: já vyslyším vůli lidu. A bude hotovo. Vymalován. Je přesně ono, o čem chápete? Je to přenášení zodpovědnosti za politický proces z politických stran na ulici. V referendu. Tohle to je to, co oni chtějí, globalisté. Protože ulice schválí cokoliv. Protože proč? No, protože ulici si koupíte velice snadno. Skrze média, která ovládáte, a skrze billboardy, které vlastníte, a skrze reklamu, kterou zaplatíte. Miloš tam právě mluvil o tom, že pořádný referendum musí probíhat tím způsobem, že ti, kteří ho budou jaksi obhajovat, že tam musí být v obě dvě strany v těch médiích. To je velmi důležité, aby dostali aspoň, řekněme, 40 hodin na to, aby mohli obhájit, proč to referendum vlastně je, a ne, aby se tam dostali jenom ti, ta jedna strana. No, s tím souhlasí. Nebo s tím souvisí právě i reforma veřejnoprávních médií, ano, protože jsou spojité nádoby. Pokud neproběhne reforma veřejnoprávních médií, no tak nebudou fungovat ani na referenda, protože ti, kdo budou vyvolávat referenda, no tak se ani do té televize nedostanou, ani přesně, do toho rádia. Přesně, VK, jak se to stalo ve Švýcarsku, že? Několikrát již, jo? Kdy třeba, když tam bylo referendum o tom nepodmíněném příjmu, tak oni ho zamítli. No to přece není vůbec normální, aby někdo zamítnul nepodmíněný příjem. To není možné, ale na to mají vliv právě ty média. Tak a máme tu další telefon. Dobře. Takže jste ve vysílání, ano. Povídejte. Tak Lenko. Můžu? Ano. Lenka, já vám zdravím. Pane Hlavko, ono v tom Švýcarsku, kde lidi mají tak vysoké sociální dávky, že oni v podstatě ten nepodmíněný příjem je pro ně nezajímavý. Jo, protože oni, když jsou na tom špatně, tak dostanou takových peněz. Ale jako já jsem se chtěla zeptat, abych nezdržela. Jo, pane VK, takže ono se má podle globalistů prosadit referendum, kdy nebudeme moci hlasovat po nějakých mezinárodních smlouvách.
No, taky, je to možné. No, tak takové referendy jdou do háje, ne? No, jistě. To je ten model, to je ten model, který prosazuje momentálně Babišova vláda ve spolu s, no, je to takový konkordát mezi hnutím ANO, mezi KSČM a SPD, kdy Babiš si vymiňuje, že podpoří návrh z SPD, nebo on to je společný návrh, nebo nevím, kdo s ním přišel s tím návrhem toho referenda, myslím, že SPD, ale nevím to přesně. Tak je tam kompromis, že to zkrátka nebude o referendu, nebo nemělo by to být o referendu vystoupení z EU a vystoupení z NATO. Samozřejmě, že tohle je problém pro SPD. Obrovský. A protože to vypadá, že bude mít Babiš vládu opřenou o ČSSD a o KSČM v nějaké podobě, no tak velmi pravděpodobně hrozí, že sice nějaké referendum bude schváleno, ale nebude tam právě možnost hlasovat o EU a hlasovat o vystoupení z NATO, což je problém. Ale pozor, o všem ostatním bude možné rozhodovat v referendu, například o, já nevím, systému oddělení starobních důchodů od státního rozpočtu a privatizace důchodových účtů. Bude možné prosadit velmi zásadní změnu například daňových nebo daňové reformy. To znamená, že někdo bude odvádět tolik, někdo tolik. To jsou věci, které třeba by nikdy neprošly v poslanecké sněmovně, ale projdou z ulice. Takže z tohoto důvodu... No pokud a všem na tom budou mít zájem, kteří prachadí, kteří to budou financovat. Ale pro obyčejní lidi to bude zajímavý a ty nahoře, ty prachatí, kteří to budou investovat, to nebude zajímat, tak jako k čemu to potom tý mase chudý bude, těm 90%, že můžeme hlasovat, když ten nahoře, ten bohatý, to odmítne zaplatit a financovat, dělat tomu reklamu. No tak samozřejmě, že k něčemu to jde. To jsme se nepochopili. Ta referenda nebudou sloužit obyčejným občanům, ta budou sloužit politickým a zahraničním elitám. Chápete? Já jsem se chtěla zeptat, abych nezdržoval. Na ta referenda nikdy nepřistoupil. Nikdy by na ně nepřistoupil. Ale to tlakem ulice, ano. Normálně, protože referenda jsou nástrojem globalistů. Takže to jsou ty pouliční eventy, pouliční demonstrace, podpisové akce, petice, školáci demonstrující v době vyučování před školou, to jsou jejich procesy řízení. To znamená hlas ulice, hlas ze školy, hlas lidu ze školy, hlas lidu z ulice, hlas lidu z takzvaného happeningu. To znamená, že se lidé někde sejdou. To jsou jejich procesy řízení. Globalisté řídí procesy z ulice, ze zdola. Takže třeba, když lidi z ulice by chtěli zastropovat u nás úroky, tak to stejně neprojde, protože ty nahoře, ty bohatý, který vlastně firmy vymahačský a lichvářský, tak samozřejmě, že to nebudou financovat. Vy jste to stále nepochopila. Ty lidi na ulici přece řídí ti, kteří to nechtí, jo, samozřejmě, kteří to chtí podle sebe, kteří chtí, aby ty úroky byly, aby to řídí přes sdělovací média a přes ty spolky všechny, tak to řídí ty tezora. Tu ulici, ta ulice je tam jenom jako takovej, jak říkal před chvilkou pan VK, taková stafáč, ano, ale která říkám, nakonec... Ale když říkám, že lidi dole by to chtěli zastropovat, ovšem no, ty nahoře jim to nezafinancujou. To jsou ty špatní lidi z ulice tyto, přesně, ano? Ale já jsem se chtěla zeptat, aby lidi nenadávali, že zdržuju. Jo, já jsem se chtěla zeptat, pane VK, jestli o tom něco nevíte, na mainstreamu byla před několika dny zpráva, že německé tajné služby varujou, že by měla být letos migrace stejná, jako byla v roce 2015. A... Haló? No, slyšíme se, povídejte. Jo, já myslím, že se to ztratilo, tam mě to pípalo. Že by měla být teda migrace zase, jako byla v roce 2015. A potom jsem slyšela takový názor, že ta Sýrie teďko a tyhle ty podobné aféry, že jsou jako odvrácení právě od toho problému migrace, aby si lidi řekli, my tady máme hrozbu atomové války, třetí světová válka na krku, to musíme řešit, to je ten problém a nějaká migrace, to nás teď nezajímá, o to se nebudeme starat. Jo? A ještě takovou podotázku, jak pan VK teďko vypadá, ne pan VK, ne, ale
jak, co pan VK si myslí, jak vypadá teďko vyhlídka na schválení nebo neschválení Dublinu Českou republikou, když se Babiš čuchnul z ČSSD. To je všechno a jdu poslouchat. Děkuju. Děkujeme. Dobře, děkuji za dotaz. No tak já nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale agentura OLAF začala prošetřovat v souvislosti s vraždou novináře Kuciaka financování a zemědělské dotace na východním Slovensku. To je to napojení na takzvanou východoslovanskou mafii. Možná si to pamatujete, tu kauzu teď před minulým měsícem nebo dva měsíce zpátky. No. Ono by se mohlo stát, že by OLAF začal vyšetřovat i dotace do zemědělství v České republice. Já jsem to říkal minule. Andrej Babiš, jeho Agrofert, má tolik chrastících kostlivců ve skříni, že udělá cokoliv, co řekne Evropská unie. Tohle to si někam napište, někam si to zarámečkujte a potom se dívejte v následujících měsících na to, až budete nevěřícně otevírat ústa, jaké názory vypadávají z úst Andreje Babiše a co všechno je schopný podepsat. Tímto bych to jenom uzavřel, moji odpověď na Dublin 4. Dobře, my tu máme teda další dotaz po Skypeu tentokrát. Hezký večer, povídejte, paní Petro. Hezký večer, zdravím vás, zdravím pana VK. Jenom takový krátký dotaz. Tento týden prezident Recep Tayyip Erdogan v Turecku vyzval všechny Turky nějaký jako apel dost velice takovej, jak bych to řekl, agresivní, to správné slovo. Prostě jako bojovný výraz na všechny Turky v Evropě a já bych se chtěla zeptat, zda musíme mít obavy z toho, že turečtí nacionalisté, hlavně šedí vlci, kteří významně od roku 72 vlastně ovlivňují politiku v Turecku, jestli hrozí expanze Osmanů do Česka, Slovenska, prostě Maďarska a Polska, protože šedí vlci hrají už spoustu let významnou úlohu v turecké politice. Je nějaká reálná... Vy jste se s tou otázkou tady několikrát byla, pořád to opakujete pokaždý někomu jinému, takže prosím, já si myslím, že to už jsme na to odpověděli tisíckrát. Šedí vlci jsou neonacistická organizace, která, o které se nebudeme zmiňovat. No tak, jo, já si myslím, že to je zbytečné. Naschledanou. Tak, jestli k tomu chceš se nějak vyjádřit... Já se nezajímám o šedý vlky, opravdu ne. O co se jedná konkrétně? No, to je v podstatě neonazistická organizace, která působí v Německu, združuje třeba i boxéry a podobný v podstatě lidi, kteří inklinují právě k muslimské víře a tak dále, jo, a v podstatě pronikají České republiky, nebo jsou tady určitý indici a tak dále. O tady ty věci já se nezajímám, jako to je mimo můj jasně. Rámec záběru. Tak. Takže další telefon je tady. Hezký večer, povídejte. Dobrý večer, zdravím, posluchač Tomáš. V jednom ze starších článků na Aeronetu bylo o robotu s umělou inteligencí, jmenuje se Sofie. Ano. Bylo tam uvedeno, že je zajímavý mimo jiné tím, že ukládá informace, které získá do cloudu, což bylo tuším napsáno, že to je jakási obdoba kolektivního vědomí, které mají lidé, kteří tam ovšem nemají obousměrný přístup, pouze jednosměrný, čili ukládat. Čtení z toho jakby informačního pole nebo kolektivního vědomí pan VK uvedl, že mají jenom určité elity. Mohl by to rozebrat, jestli ještě si vzpomíná na ten článek, který elity to měly být? Ano. Díky, nashledanou. To je jako Dropbox, no, nebo Google Drive. No. Já si pamatuju, já mám mozek jako data storage. Si pamatuju všechno, co jsem napsal. Ale tohle to by bylo totiž úplně na jiný pořad. A co se týče kolektivního vědomí, tak kolektivní vědomí je v přírodě. Máte například, když se podíváte na včely, tak včely jsou řízeny de facto kolektivním vědomím. Mravenci jsou řízeni kolektivním vědomím mnoho zvířat a mnoho živočišných druhů. A u člověka je kolektivní vědomí například velmi dobře pozorovatelné v takzvaném systému DAVu. Možná jste někdy slyšeli výraz nebo pojem crowd control, to znamená ovládání DAVu. Když se seskupí velká skupina lidí, tak najednou se jednotlivé části
tohoto davu mluvíme, nemluvíme o 5-10 lidech, jo. Mluvíme třeba o 10-20-50 tisíci lidech v jednom davu na jednom náměstí na mačkání, tak pokud dojde k impulzu nebo k nějakému signálu, tak všichni nebo celý dav těchto lidí se přepne do úplně jiného systému myšlení a najednou se pohybuje nebo myslí a uvažuje úplně jiným způsobem. Většinou při vyvolání paniky. Mm-hmm. Jo, a lidé si to ani neuvědomují a nepozorují to na sobě, že zkrátka aniž by věděli, o co se konkrétně jedná, tak najednou vidí, že se třeba došlo někde k havárii auta. Vůbec to neviděli. Máte třeba dlouhou frontu lidí nebo dlouhý, velký dav a najednou někdo zařve a vy víte, najednou v podvědomí víte, že tam na konci toho davu, i když tam nevidíte, došlo k nějaké velké tragédii, zřejmě k havárii auta. Nebo se tam něco stalo, někdo tam někoho prostě, já nevím, ho uškrtil. A víte to. Přesto, že jste tam, že tam nevidíte, tak to víte. Je to přenos, mimosmyslový přenos informací v rámci davu. A to by bylo na jiné povídání. I medicína se tím zabývá, a psychomedicína, a i různé pokusy v rámci systému MK Ultra a tak dále, přenosy myšlenek, jakým způsobem funguje lidské vědomí, jakým způsobem funguje takzvaně excitovaný neokortex, přenášení informací. Neokortex funguje nebo předává informace podobným způsobem jako takzvané kvibity, kvantové počítače. To znamená, že to, co dneska zkouší vlastně fyzici a počítačoví inženýři postavit a stavit první jednoduché primitivní kvantové počítače, tak na stejném způsobu funguje vlastně lidský mozek, nebo minimálně neokortex. No a lidé vlastně si takto dokážou předávat dálkově myšlenky, ale nedokážou to ovládat třeba svou vlastní vůli. Minimálně ne běžní lidé, ale lidé, kteří třeba, já nevím, meditují a tak dále a tak dále. Ale tam opravdu nebudeme teď zacházet, protože to by bylo úplně jiné téma a máme dalšího volajícího. Ano, přesně tak, takže jste ve vysílání. Zdravím, tady Robert, zdravím vás i pana VK i všechny posluchače. A já bych měl takovej dotaz nebo spíš shrnutí pro pana VK, jestli se náhodou nemyslí, že ta Sýrie, mistrovství světa ve fotbale v Rusku, olympiáda, jestli to vlastně není taková šachová hra, no, já tomu říkám globální prediktor nebo globální vláda, říkejme tomu jak chceme, versus americký elity, který ovládají jak Velkou Británii, tak Macrona z Francie, který teď ve Štrasburku prohlásil, že když nebudou východní státy EU souhlasit s migrací, takže se proti ním musí začít bojovat. Jestli to náhodou není jenom taková šachová hra, protože není přece možný, aby spojenci vystřelili přes 100 raket. Každá raketa stojí 1,5 mega dolarů. A dokázala jim to Sýrie sundat s výrobkama z doby Sovětského svazu. To přece muselo být domluvený. Není to náhodou jenom šachová partie? A pak bych měl ještě jednu otázku, ale tohle by mě zajímalo názor pana VK. No tak řekněte rovnou. Ta druhá otázka musíme je... To bude blokovat telefon. Tak já nevím teď. To bude blokovat telefon. Víte co? Otázku druhou příště. Teď nemáme čas. Tak. Jo? Díky moc. Tak. Naschle. Tak jedem. Ne, to jde jenom o to, že potom dostáváme e-maily, které jsou opravdu někdy až hodně vulgární, že prostě někoho necháváme v uvozovkách, já nechci používat to slovo, ale opravdu je třeba vždycky jenom jednu otázku, protože potom to zase odnášíme my, že jste dlouhý, překecáváte se a tak dále. Já bych chtěl říct jednu zásadní věc, že celá geopolitika je provázaná jednotlivé kroky globální politiky jsou provázané. Nemůžete oddělovat události, které proběhnou ve Spojených státech a které proběhnou v Turecku. Nemůžete oddělovat od událostí v Londýně ani v Sýrii. Všechno je to provázané. A co se týče sestřelení raket,
A peněz, kolik to stálo, za prvé peníze vůbec nepočítejte, Američané nemusí svůj dluh nikdy splácet, protože americký dolar je krytý, je petrodolarem krytý. Ten se nikdy nesplatí, ten dluh, ani není ani důvod, aby americký dluh byl někdy splácen, to by bylo na jinou diskuzi. Takže oni si můžou tisknout tolik peněz, kolik mají, a budou si vyrábět tolik raket, kolik budou chtít za natisknuté peníze, to je úplně jedno. To, že jim to sestřelili, je kvůli tomu, protože před rokem 89 veškeré řízení v Sovětském svazu měli takzvaně pronárodní elity, nebo národní elity, které věděli, že jim jde po krku americký neokon. Oni to věděli, takže vyráběli systémy na svoji obranu. Proto jsou ruské protiletadlové systémy tak vynikající, tak skvělé, i když jsou zastaralé. To je ten, právě ten důvod. A to, že Američané to neví, to není nic zvláštního, oni toho neví daleko víc. Je to debíly, jo, takhle můžete si říct. Je to debíly, to je normální u nich, oni toho neví daleko víc. Oni nedokážou najít na mapě světa, nedokážou najít Turecko, 18-letí školáci američtí, nedokážou najít Egypt a další země. Takže to vůbec neřešte. To, že oni jsou překvapení z něčeho, že jim někdo něco sestřelí, to je normální a to neznamená, že je to dohodnutý. Jo? Takže máme další dotaz? No, bohužel ten nevydržel takovou dobu, ale je tu, no, je tu mail. Musí být nějaký prostor na zodpovězení otázky. Já nic neříkám. To je věc člověka, který nevydržel. Jestli si vzpomínají, jestli si myslíš, že Kubánci stále pamatují podvratnou činnost Pilipa, jestli si pamatuješ na Pilipa Bubeníka, kterou vyvíjeli proti této zemi přímo na Kubě. Pamatuješ, jak je tam zavásli, zavřeli a to, ten Pilip a Bubeník. Pilip Bubeník zavřeli je tam, no protože americké neziskovky tam neměly tenkrát svoje operativce a oni chtěli těm jejich bandidos, chtěli zkrátka předat informace od amerického USAID. Americká neziskovka USAID potřebovala předat tamním předákům v Havaně informace a depeše z americké ambasády. A měli to zařídit Pilip s Bubeníkem, no a ty jejich bandidos tam sledovala tajná služba kubánská, oni tam zabásli a byl z toho obrovský skandál, že politici a zástupci českého parlamentu, že dělají de facto práci za americké tajné služby. No, největší skandál může za to Václav Havel, který to dohodnul, tu cestu. Ivan Pilip byl ministr financí a myslím, že byl i dokonce buď v knihovně Václava Havla, anebo v nadaci Dagmar a Václava Havlových vizer v 97 v jedním z těchhlech byl právě Ivan Pilip taky, takže kámoš, stejně tak jako Josef Tošovský, kterýho se Václav Havel nominoval, tak ten byl taky v téhle nadaci. Ale jo, máme prostě asi další telefon, si myslím. Máme další telefon, takže už jste ve vysílání, teď můžete mluvit. Povídejte. Dobrý večer, Martin Pavlík z Valašské Meziříčí. Slyšíte mě? Ano, slyšíme, mluvte. Ano, Martine, mluvte. No, jistý Jarda Chvázal tu měl teďka nedávno takový zajímavý information about, že prý Donald Trump rozvěl nějakou masovou zatýkací akci a že zatýká neokony a že už jich pozavíral asi 20 nebo 30 tisíc. Jako, ví o tom VK něco? Díky za odpověď. Naschle. Naschle. Já si myslím, že jste to trochu přehnal s těma počtama a 20 vůbec... nebo 30 tisíc? No, to je nesmysl, ano, samozřejmě. To není pravda, no. To není pravda. Ne. To jste přehnal. Tam bylo myšleno, já jsem u toho byl samozřejmě a vím, že říkal, že se to teprve připravuje, jsou vytipovaný ty lidi a že jich je tak 2 až 3 tisíce. Ano? Tak. Aha, jasně. Tak. No, to je pro mě nová informace, jako nemůžu sledovat úplně všechno, co se kde objevili. Co k tomu říct, no, já mám spíš vážné obavy o Donalda Trumpa, ale to bylo opravdu na jinou diskuzi, nemáme čas, musíme dát prostor volajícím. Dalším volajícím, ano, je tu další volající, takže já ho beru rovnou do vysílání, teď to vyšlo akorát. Hezký večer, můžete mluvit. Dobrý večer, asi po desátý Zdenka. Dobrý večer. Tady čtu, že američtí demokraté žalují Trumpa, Rusko a Wikileaks za spiknutí s cílem ovlivnit volby. To znamená, že Nikulin už asi promluvil. No. To je jedna věc. Druhá věc je, že Zeman si chce vzít jako poradce Dlouhýho, Vladimíra. To je taky zajímavý. A ještě jsem měla třetí připomínku.
Já si myslím, že to úplně stačí, tohleto. To jste řekla toho hodně. Díky, nashledanou. Velká skupina, co se týče pana Dlouhého, tak velká skupina z prognostiáku se opět vrací, takže to je síla, no, samozřejmě. No a co se týče té první otázky, tak... No, teď se na to dívám, zrovna na e-mail, se mi rozhodily myšlenky, ta první otázka byla o čem? To byla ohledně Wikileaks, který žalou demokracii. Ženy Kulin promluvil. Oni podali žalobu na to, na Wikileaks, podali na Trumpa a na Rusko, to je normální, to je takový kolor ve Spojených státech, tam se každýho žaluje, tak nevím, jako chtějí státní entitu, oni chtějí stát, jako stát, státní entitu chtějí jako žalovat, jako kde, za co a co kde. A oni jsou úplně střelený, ale oni potřebují zkrátka, oni mají Nikulina, oni si myslí, že s Nikulinem teď on tam něco jim podepíše, samozřejmě to je jisté, a bude třeba svědčit, že Putin nařídil hackingové nebo hackerské útoky proti Rusku a bude vymalováno. A to, že oni podávají teď žalobu, já se obávám, že to znamená, že třeba oni z toho Nikulina už něco možná dostali. Nějaké informace. Už je mají, takzvaně. A proto mohli spustit žalobu. Jo, to bude ještě hodně divoké, to se ještě možná pobavíme, to bude opravdu síla. Jenom jako odhaduji, co to může být, ale mě to vůbec nepřekvapuje. No, chápete, Nikulina vydali, je tam 3 týdny, nebo jak je tam dlouho, 4, no, ani ne, a hned mají informace, podávají žalobu. Všechno to zapadá do sebe, jako skládačka. Jako skládačka. A Pelikán to udělal i přesto, že Nikulin je stále v azylovém řízení, je odstraněn z vedení ministerstva, odejde, prý odchází. Stejně tak ministr obrany, který schválil bombardování v Sýrii, také je odklizen, odchází do Izraele. Takže všechno to do sebe zapadá jako skládačka, jako mozaika. Chápete? A lidé potom jako přijdou a řeknou, my jsme volili a tenhle ten pán, kterého jsme zvolili, tak nesplňuje naše očekávání. A dívají se na to a říkají, jak je to možné. A neuvědomují si, že Babiš není politik, není a nebude. Babiš je manažér. Stejně jako když přijdete někde v obchodě za manažérem nějakého obchodu nebo nějakého biznesu, tak on také není s váma kamarád. On vás nedrží na té pracovní pozici, že je s váma kamarád. Ne, on vás tam drží jenom do chvíle, dokud děláte svoji práci, a nebo do chvíle, než vás potřebuje někde jinde. Ale to, že je váš kamarád, kvůli tomu vás na té pozici nedrží. A přesně takhle uvažuje Babiš. Proto já znovu upozorňuji, neposuzujte Babiše optikou nějaké politiky nebo nějakých vztahů. On je tvrdý manažer. Tvrdý manažer jako někde v, já nevím, v Penny Marketu nebo někde v Tesku si představíte, tak tohle to přesně je Babiš. To znamená, chodíš do práce, chodíš dobrý. Nepřijdeš do práce, já tě vyměním. Jo, takhle. A ty tady třeba děláš 20 let, sedíš tady za kasou 20 let a přestaneš, já nevím, mít výkon, no tak tě vyhodím. A to, že tam pracuješ 20 let, toho manažera nezajímá. Je mu to úplně jedno, vyhodí vás, nemá k vám žádný vztah. Takže přesně takhle se má v rámci globalizace chovat státní manažer, no a bohužel takhle se bude Babiš chovat a už se chová. Vidíme to každý den. Takže máme další dotaz. Máme další dotaz, ale já teďko tak pořád, jak tě tak poslouchám, tak opravdu přemýšlím o tom, co je lepší, politik nebo manažer? Nebo co je horší, lépe řečeno? To je špatná otázka. Není to jedno? To je špatná otázka, protože ne, já bych neřekl, že to je jedno, ale záleží na tvých preferencích. Je to stejný, jako kdyby si říkal, jako jaká barva je lepší, jestli je černá nebo bílá. Tak někdo preferuje třeba bílý oblečení, někdo černý. Ale neznamená to, že jedno je špatné, druhé je lepší, nebo jedno tak a tak. Myslím jako pro běžný lidi. Jo? Já to řeknu takhle, pro někoho je třeba Babiš menší zlo, než kdyby tam seděla paní Němcová z ODS, nebo kdyby tam seděl pan Kalousek a dělal by svoje teze z politiky a představ politiky. Jo, ale že by tam přišel teď nějaký ideální, alternativně zaměřený, pronárodní, protibruselský a proti NATO zaměřený politik, to je iluze, to je iluzorní. Protože tuhle tu tezi nebo tenhle ten model měla nebo má plnit SPD a ani ta ji neplní.
Jo? Protože i SPD má svůj volební program postavený na kompromisu, kdy SPD požaduje vypsání referenda o vystoupení z EU, ale ohledně vystoupení z NATO, tam už to tak divoké není. Jo, tam už je to o tom, jako, že to je do budoucna jako nějaká možnost, až bude zaručená bezpečnost vlastními silami České republice, tak teprve potom, že se jako přistoupí k vyhlášení nějakého referenda o vystoupení z NATO. Jo, takhle to tam mají napsané. Jako až bude zajištěná bezpečnost vlastními silami. Ale to znamená, ale chápete, to není řešení, protože podívejte se na to, nás žene k válce s Ruskem a pálí rakety na suverénní zemi. To znamená, z NATO je třeba vystoupit co nejdřív, okamžitě teď. Včera už bylo pozdě. Takže vidíte, že... Ale politik SPD to taky neudělá. Politik to taky neudělá, manažer to taky neudělá. Takže není to jedno? Takže chci jenom říct, že SPD prostě tam má některé body, které jsou kompromisně nastavené, no z jasného důvodu, protože kdyby tam neměli nastavený kompromisy, tak se s ním ani Babiš ani bavit nebude. Ale teď to zkrátka vypadá v té pozici, že Babiš ne. On má vlastní tlaky ve straně nebo v hnutí, takže on radši půjde do koalice ČSSD a bude se opírat o komunisty. A teď je zase otázka, jakým způsobem se k tomu postaví komunisté, to by bylo na jinou diskuzi a jestli máme ještě jeden pas. No, máme, ale já si myslím, že už bude muset končit. Ono VK, ani ten Okamura nechce vystoupit z NATO, ten chce jenom z Evropské unie. Takže z toho NATO prakticky jenom komunisti. Jo? Nikdo jiný. A s těma zase jdu nepůjde. Takže se komunisti nechtějí z EU vystoupit. Zase nechtějí z EU. Takže ono to je úplně zase, jedno, ano, kdo tam je. Jo? Prostě, proto to říkám, že je to úplně jedno. Jo? Ono to prostě pro běžný lidi, pro ten zájem toho státu nebo těch běžných lidí je úplně jedno, jestli tam je nějaký manažer nebo nějaký politik, je to naprosto jedno. Jo? Takže tím bychom asi skončili. Co by na to, pánové? Můžeme to ukončit? Protože nikdo teď nevolá už a my musíme dát... Jsou disciplinovaní. Já bych jenom řekl, že není rozdíl, jestli tam je politik nebo je tam manažer. Je tam obrovský rozdíl z důvodu toho, že globalisté budou chtít posazovat věci, které by politici nikdy neschválili. Proto je obrovský rozdíl mezi politikem a státním manažerem. Obrovský. Je to asi takový rozdíl jako mezi manažerem v obchodě a mezi vaším dobrým kamarádem. Mm-hmm. Nebo kamarádem, který jo. A nemusí být ani váš dobrý, ale je to třeba váš příbuzný. Váš příbuzný vám nenasadí oslí hlavu. Ale manažer klidně jo. Protože je s vámi příbuzný. Takže takovýhle rozdíl. Protože proč? To není o tom, že by politici byli s váma kamarádi, ale oni vás potřebují k tomu, abyste je po 4 letech znovu zvolili. Ale u státních manažerů tady ta potřeba není. Protože tam nejde o osobnost, která drží funkci toho manažera. Protože ten manažer bude vždycky nějaký jiný, cizí, ale vždycky bude tvrdý a nebude mít žádný vztah k vlastnímu národu. Proto je ten rozdíl strašně tak důležitý mezi politikem a státním manažerem. Ale to by bylo na jinou diskuzi, na dlouhou diskuzi. Máme konec. Já se tady automaticky přesunu do režimu rozloučení. Ano, výborně. U Vítku, loučím se s tebou, Pavle, uslyšíme se příští pátek o 19 hodin v pravidelném čase na vašem oblíbeném svobodném vysílači CS a budeme opět probírat nová zajímavá témata, takže vám všem přeji krásnou dobrou noc. Určitě a já se jenom přidám, pokud se nic moc, samozřejmě se hodně stane, hodně věcí, událostí se stane, ale pokud ne tolik velkých kauz, řekněme, tak v té druhé hodině bychom mohli právě se podívat na toho Marka Zuckerberga v rámci Facebooku, Cambridge Analytica, to jsou hodně zajímavé informace, to bychom mohli rozebrat. Já se tady také loučím, mějte se krásně, vážení posluchači, taky se s vámi loučím, hezký víkend, popřípadě dobrou noc nebo další poslech našich pořadů Svobodného vysílače a VK. Taky se těším příští pátek o 19 hodin. Pavle, taky ahoj a díky. Ahoj, vy jste to za mě už všechno řekli, takže mějte se moc hezky, poslouchejte rád Svobodný vysílač.